Thank you.
je zde zjevné, že už tak někdo čem byla. Máme tady českou bagovetu, já jsem tu momentálně anglickou, českou mám ještě. Širší kruh se tato šloka někdy prokazuje jako překvapující a deprimující. Tomu bychom chtěli zabránit. Takže zde Krišna říká, Rušina nama sase, ješu kasti tebe dosi daje, jatatáby si dánám, kasti námi ty tak tvatá. Z mnoha tisíců lidí možná jeden usiluje o dokonalost. A z těch, kteří dokonalosti dosáhli, mě stěží jeden z nás pravdě. Srila Prabhupáda vysvětluje zde ve výkladu, že tato šloka samozřejmě ukazuje, že Krišna vědomí není laciné, jak jenom jeden odemí s překvapením se ptal Srila Prabhupáda. Srila Prabhupáda si říkal, že Krišna vědomí tak jednoduché, praktikovat. Myšel Prabhupád říkal, ano, to jsem řekl. V angličtině je to trošku, je to těžké to přeložit, ale dalo by se to jednoduše přeložit. Ale neřekl jsem, že je laciné. To znamená, že Krišna vědomí ve své praxi je tak jednoduché, že Prabhupád miloval dávat příklad dokonce i dětí. Byla to známá Sarasvati, první holčička v Krišnu vědomí. Dcera Šema Sundary Prabhu, která se přidružila ke Krišna vědomí se svými rodiči, všecko hippies. A hippies neměli žádný problém vychovat děti v košíku. Tenkrát nebyly takové luxusní sedačky. Prostě byl košík na prádla, kdo se vtahalo s sebou. A někdy dokonce i Berna Obadána posloužila. Takže se Sarasváti takto vyrůstala. A jako je jedinečné dítě, které se objevuje jako červená niť skrz Srila Prabhupádovu lilamritu, dokonce ji najdeme. A protože Šama Sundara Prabhu často cestoval za Srila Prabhupádem. No a Sarasvati malinko samozřejmě také jeli spolu. Takže pro Sarasvati byl od malička Srila Prabhupád dědeček. A on se taky k ní tak choval. Byla výjimečně požehnaná duše, která měla okamžitý přístup ke Šile Prabhupádovi. U dětí se tyto zábrany nedělají. A Šile Prabhupáda je také nedělal. Šile Prabhupáda nebyl jenom zkušený kazatel samozřejmě, a nebyl jenom lizí odaný, ale byl taky zkušený otec, že také měl své děti už. Takže Šile Prabhupáda a Sarasváty měli dvě výměny. Sarasváty jednou už plačku větší. Bezprostředně přišla Šila Prabhupáda do pokoje a se Šila Prabhupáda, proč máš tak velkou pusu? A Prabhupáda říkal, to aby se tam vešly všechny ty sladkosti. Jo, to je opravdu velká pusa, hodně sladkosti.
A Šrila Prabhupáda Sarasvati často používal kázání, znova poukazoval, jak malá Sarasvati taky káže. Už jak mohla chodit, chodila k lidem a řekl, čem jdete hrát. Krišna je Bůh, všecko vlastní, v němu musíte sloužit. Prabhupáda říkal, perfektní kázání, to říkám taky. A je dítě může říkat. Takže Prabhupáda ale třeba velký význam na děti jako takové. Kolik Krišna vědomí samozřejmě po cestě pozbírají, to nezáleží jenom na výchově. To záleží tak na výkanici za dlouho, na tuto tématiku. Ale, jako, ale to záleží třeba na jejich pozadí, z jakého pochází. I tyto děti mají svoji karmu. Jsou to vlastně hosti v domě. Já jsem aspoň svůj cíl takhle vnímal a je bylo mi znovu a znovu prokázáno, že opravdu je to jenom host. Oni přijdou a potom se bude jít. A přinášejí si z minulého života své návyklosti, protože třeba jak to taky nebudu dneska vysvětlovat, jak plodit děti v Krišna vědomí, ale ve vědecké společnosti je to věda. To se tady velice vážně, protože kozy pozveme do domu. No tak podle toho se potom asi bude chovat. My ho můžeme usměrnit, my mu můžeme dát příklad, ale to základní druh, ta mentalita a chování už je dáno. Jak říkají, bylo mu dáno do mínku. Takže to je taky aspekt vědecké společnosti, který je také brán velice vážně, protože proto taky Arjuna argumentoval na začátku Bhagavad Gita. Když jde na tomto bitevním poli pobíjí všechny muže, a pak zůstanou jenom jejich ženy jako vdovy. No, ty muži nejsou tak starý, ty vdovy taky ne. Kdo ví, jestli zůstanou jako vdovy? A pak se od toho bude odvíjet nekontrolovaný počet dětí z různých druhů pozadí a tím můžeme třeba ruinovat celou společnost. Takže ta obava tam byla. Když to v Bhagavad Gita jsou etablovány vyšší principy. Když na toto nakonec nebral, uval a řekl, základní princip je, že budeš sloužit mně. A tato bitva se bude odehrávat. S tebou a nebo bez tebou. Ta už se vlastně odehrává. Krišna říká Arjunovi, jak tady všichni stojí, připravení k bitvě, už jsou mrtví. Protože pod mým vedením už se vlastně sami odsoudili k smrti. Jak? Svým druhým chováním. Takže Krišna vědomí se v tomto okamžiku stává vzácné. My si ho musíme zasloužit. I když je to velice jednoduše rozdáváno, protože se to nazývá otevřené tajemství. To se vlastně protiřečí, ale je to tajemství pro ty, kteří nejsou schopni přijímat Krišna vědomí ve své původní podobě. A proto se skrz celý význam k této školce Prabhupáda zdůrazňuje jedno. Nikdo nemůže poznat Krišna takového, jaký je, pomocí otupělých hmotných smyslů. Odaným, kteří ho potěší transcendentální láskyplnou službou, se však Krišna osobně zjeví. Dál. Odaná služba pánu, která opomíjí autorizovaná védská písma, jako jsou Upanishády, Purány, Narada, Pancharatha, jsou pouze zdrojem zbytečného nepokoje ve společnosti. To je velice slušně přeloženo, že angličtině to znamená ostřej. V angličtině vlastně právě, kdybych to říká člověk angličtině, tak v angličtině stojí vlastně, že ruší lidskou společnost. Nejenom, že působí nepokoje, ale jsou rušícím elementem. Proto Prabhupáda byl velice, velice nepříjemný. Velice schovývavý vůči lidské hlouposti, jinak se kázat nedá. Ne? Když se hodně tady třeba jako na začátku jedna paní se ptala, když čendujete, kde musí být světlo. Prabhupáda říkal, čendujte dál, zhasne to. A Prabhupáda jsem se s takovými otázkami jako byl konfrontován neustále na začátku. Nikdo nevěděl nic. Prabhupáda velice schovývali, ne že Prabhupáda hned přišel a nastolil nejvyšší principy. Dokonce se ho někdy oraní už to tušili, tak se ho ptali, a Prabhupáda je tam jako ještě víc principů, co si nejásil. Prabhupáda řekl, kdybych vám to všechno řekl, že jste všichni utekli, já bych tedy se byl sám.
To jim řekneme my. Takže Prabhupád postupně, třeba když první řezbář v ISKCONu vyřezával Jagannath božstva, Prabhupád byl na to velice pyšný, říkal, budeme mít vlastní vyřezané Jagannath božstva. Byl dobrý řezbář. Tak tam měl svoji dílnu, vyřezával pana Jagannatha. A jak tak byl polovičně hotový, Prabhupád vstoupil, aby to jako schválil. A pan Jagannath měl na hlavě krabičku cigaret. Protože řezbář sice centoval, ale občas si přece jenom jeden zakouřil. Prabhupád mu řekl, měl bys to sešrobovat na 3 dny. To byl první princip, regulativní princip. 3 cigarety denně. Ale on to nejenom brzy jako snížil na 3 cigarety denně, on s tím přestal úplně. Ale to postupně, to můžu demonstrovat ještě za Prabhupádových dopisů, kde Prabhupád popisuje, že princip našeho kázání je, že vlastně nemůžeme se zbavit něčeho, ani jsme to hned nahradili něčím jiným. To nejde. Každá podmíněná duše, a duše jako taková, si to chce 100% užít. To přání pochází vlastně od duše. My chceme štěstí, my chceme vědění, a to navždycky. Permanentně. A to pořád lidi hledají. V obchodním centru hledají. V kině hledají. Na internetu hledají. Kde je věčné štěstí? Navždycky. A nebo vědění. Budu informovat. Já to nagoogluji. Vlastně čím víc se informují, tím méně toho vědí. To je princip. Ne. A už to vím tolik, že už nevím vůbec nic. Jak na to přísloví, tak v jiných jazycích přísloví, že kvůli tolik stromů v lese neví, že je v lese. Pro stromy nevidí les. Ano. Prostě on ani neví, že leze tolik stromů. Takže jsme už tak přeinformovaní, že ani nevíme, už ani nemůžeme si říct dobrý den, protože my se pořád díváme do těch krabiček a akorát něco studujeme. Ale ten put a ta nutnost je přirozená. My chceme vědět. My bádáme pořád. Už malé dítě bádá. První bádání, jak to chutná. To je to bádání. Všecko jde do pusy. Klíče, hřebíky, všecko. To je anuma. To je první to. Protože je to potřeba. Ne? Bez výživy není života. Takže všecko jde do pusy, ochutnat. Kdyby se toto samé dítě chovalo tímto způsobem, když jen mu 20 let, tak by to bylo trápné, že jo? Přesto lidi někdy tak jako zachovávají ten princip, že jo? Už mají problémy. Ale to je přirozené. Takže bádáme, pořád bádáme. Naše sociální cítění na začátku je zaměřeno na jedna matka, matka se pojídá. To je ten princip, že jo? A pak se to rozšiřuje, to sociální vědění, bádáme dál. Aha, já taky mám. Babičku já mám, dědečka já mám, stříčka, aha. Pak do toho vstupují další osoby a pak se to zvětšuje. Aha, já jsem v České republice. Aha, já jsem ve Světavech. Aha, bádáme. A koncept štěstí, což je vlastně relativní. Ale esenci Prabhupád říkal, není rozdíl mezi konceptem štěstí prasete a člověka. Se týče jídla, spaní, ochráněného prostředí a sexuality. Naopak, někdy si to zvířata můžou užívat. A dokonce bez jakýkoliv zábran. Lidi jsou závistí. Ten opičák si toho užívá. Takový případ. Já jsem viděl ve Vrindávanu, jak ten hlavní opičák, on má celý harem, že vždycky spal. Jak veřejně na ulici pojídá banán a má sex. Každý 5 minut s nějakou jinou. Takže... Tak jak to s tím překladem urobíme? Jestli ty dveře se nechají, nebo takhle, nebo jak... On může šuškat tam dolů? Německy? To bude mít v tichosti překladat, se pokusím, no. Když se tak možná trošku pomalšie, já se pokusím překladat. No, to je problém, to mě. Ne, většinou, já se prvé zbeřím, protože
Takže někdy vypíkajte díl bez jasný. Že v rámci požitku smyslu vlastně mezi požitkem a člověkem není velký rozdíl. Naopak dneska vidím, jak se usilovně lidé snaží zvířata napodobovat. A nedaří se jim. On tam opičák vždycky bude lepší. A dokonce i holuby na střeše, Prabhupáda má příklad. Holuby na střeše to mají lepší. Já jenom našla ještě jednou přiložení. To je Bhagavad Gita, 7. kapitola, 3. šloka, kde Krišna říká, z mnoha tisíců lidí možná jeden usiluje o dokonalost. A to možná přiložení, už to slyšel. Aus tausend Menschen vielleicht einer versucht, vollkommen zu sein. Und von denen, die diese Vollkommenheit erreicht haben, vielleicht eine kennt mich so, wie ich bin. Das ist Bhagavad Gita, das Kapitel. Velice často k tomuto tématu vracel. Proto byl někdy považován od takzvaně víc pokročilých Vaishnavů jako znovu opakující se. Také je divné, když někteří lidé čtou knížky a říkají, že ono v každém významu se to opakuje znovu a znovu. Mě to jako léta tato otázka mě taky zaměstnávala. Proč tak často šel Prabhupáda opakuje? Ale pak se mi ujasnilo i v jeho přednáškách, i ranních procházkách, proč se pořád těmto tématům vrací. Proč jsme to ještě nepochopili? Ne, jednoduše. Protože pak, když tohle nepochopíme, zbytek Krišna vědomí nám dostane zání. A nebo i když ho teoreticky pochopíme, stane se jakousi akademickým cvičením. Prostě jako ve škole, že se člověk může hodně věcí naučit, může opakovat, ale to ještě neznamená, že je pochopil. Pochopení Krišna vědomí znamená, že následuje. Pak když mě následuje, tak to nepochopil. To se jmenuje potom jnana, to je teoretické vědění, a pak je vyjnana, praktické vědění. No a pak když nedošel k nějakému praktickému závěru a nejedná podle, protože to ještě nepochopil. I když to může velice hezky opakovat. Prabhupáda dokonce šel tak daleko. To se prokázal na jedné situaci, kdy mu odaní v Indii představili jednoho učence Bhagavad Gita. Inda, samozřejmě. A to je slyšeli na té nahrávce, jak s velkým respektem mu prezentuju to velkého Vaishnava. Prabhupáda, to je velký učenec Bhagavad Gita. Prabhupáda říká, ano, opravdu?
vůbec. Znáte Pavla Kýtu? No a ten dotyčný začne cikovat. O, kamřitě, jedno slovo, Pavla Kýtu za trochu. Prabhupada říká, to je velice hezké. A víte, kdo mluvil Bhagavad Gita? No samozřejmě Krishna. A Prabhupada říká, a víte, kdo je Krishna? No a tento učenec dá standardní mayaváckou definici Krishna. Zosobněný brahman, nejvyšší neosobnost, energie. Jak říká Krishna v Bhagavad Gita, jenom hlupáci mě vidí jako neosobní. A nebo moji osobní podobu jako podřízenou té neosobní. To znamená, že vlastně říkají, že Krishna má materiální tělo. Že ta duchovní energie se stělesnila v podobě Krishna. Což úplně si protiřečí. Vědecká koncepce a mnoha důkazů. Oni jsou šokováni. Učenec Bhagavad Gita je mayavádí. A Prabhupada odhalil během asi 3-4 minut. A pak Prabhupada dává jako závěr k tomu, říká, víte, nás ani ta Bhagavad Gita moc nezajímá. Nás nejdřív zajímá ten Krishna. Protože když něco čtete, nějakou knížku, anebo citujete někoho, co řekl, měli jsme se nejdřív zajímat o tu osobu. Nás zajímá, kdo mluví, ne co mluví. Nejdřív. Pak, když víme, že třeba kdo mluví je Bůh, no to, co mluví, to už potom je zajímavé, že? Když teda Bůh mluví. Materiální společnosti tohle vidíme úplně oddělené. Lidi do knihkupectví koupí si knížku, ne? Čet si to. To napsal nějaký Browning. No Browning napsal. Jo, to je bestseller. To musím nějaký číst. Už jste nečekli Browning, nečekli jinou, tak kdo jste? To musíte číst. Tak tam dnes konečně zeptá někdo tu hlavní otázku, kdo je ten Browning? Pak zjistěj. Ne. Umřel psychiatrické léčení, spáchal se to vešku. Takže vlastně, když budu číst dál jeho literaturu a své jeho dílo, také má možnost skončit psychiatrické léčení a spáchat se to vešku. Takový autorů je hodně. Já jsem žil Krishna Vědomí, já jsem je. Hermann Hesse, to byl náš Hermann Hesse. Napsal Siddhartha. Knížku o duchovním hledání. Jeden hledá takto, druhý hledá takto. A nakonec se potkají a zjistí, že je úplně všechno jedno. To je tak presenci na knížka. Takže jako... A to jsme všichni citovali a to... A pak jsem se začal bádat, kdo ten Hermann Hesse je, že jo? To hezky napsal, to je velice zkušený spisovatel, který opravdu umí hrát harfu na slovíčka. A pak mi řekli, že Hermann Hesse na konci svého života žil ve Švýcarsku prostě v osamělosti. A k jeho místu, kdeže putovali jako na pouč k svatému muži. Byly dokonce zvláštní vlaky vypraveny, jako aby viděli Hermann Hesse. On je ale vidět nemohl. Manželka, která se o něho stala, řekne, jeďte domů, on se zblázil. Tak zase jel domů. To už mi tenkrát jako tak nějak, jako jsem si myslel, tak to asi můj guru nebude. Takže on se zmáhne. A já jsem nikdy drogy nebral, já jsem nedělal takový ty standardní věci, co dělají ode mě, že já musím říct, já jsem se nezúčastnil, já jsem měl strach. Ale jenom spekulací mě docházelo věce, že jsem už úplně přirozeně zmáhnil. Sám od sebe. Já prostě můžu špekulovat dál a víc a dál a víc a nakonec všechno je vlastně relativní, takže člověk začne špekuluje si vysovat ten hrnec na musel, proč ne, to je všechno relativní, že? Nebo kousl někoho do nosu, taky to je všechno jedno, on mě taky může kousnout, to je jedna. A to je v podstatě esenciálně mayavádská filozofie, všechno je jedno. Je to úplně, že úplně stav šílenství. Jako šílenec se nerozezná, jako nemá hranice, kde je hranice, kde třeba by, co by neměl dělat, co by měl dělat. Protože jsem instinktivně hledal někoho, kdo by mi řekl, co mám dělat a co nemám dělat. Už přece tak jistý nebyl.
Všechno se dalo zrelativizovat. A, takže takto přicházíme ke Krishna vědomí. To ale ještě neznamená, že poznáme Krishna. Negace, to je jedna věc. Každý, kdo se přibližuje ke Krishna vědomí, má nějakou realizaci. To nám šel Prabhupada zdůraznil, ale proto by měl být brát vážně. Šel Prabhupada, v jeho kázání nenajdeme aroganci. Ten to vůbec nepatří do kázání. I když někdy pro normálního člověka hraní, tak to zní. Pak kladou tu klasickou otázku. Vy vypadáte, že jako všechno víte. Ne, to teda jako všechno víte. Samozřejmě po zvětším stadium Prabhupada se nezdrála říct ani. Ale to řekl tak ryze a jasně, že ten dotyčný byl úplně ohromen. A už ani se dál neptal. Ale pokud nejsme na této úrovni, můžeme třeba, i to je pro nové kazatele, jako třeba bokem, můžeme říct, ne, já nevím všechno, ale já mám učitele, já se učím. A ten ví všechno. Nejdřív mě definujte, co vlastně myslíte, že jako on ví všechno. To jsme jako v té televizní hře, jo, jak to, jako IQ, kandidát má IQ, on ví. Ne. Jaká je chemická formula vody? H2O, 100 bodů. Krishna vědomí pro nás, jako říkáme, proč ne 3, 2, 1, že jo? Kdo si vymyslel H2O? Kdo s tím přišel? Podaví se ptá. Koho to napadlo? Já bych tomu řekl 3, 2, 1. On tomu řekl H2O. To se nesmíte ptát. To je tak dáno, to se učíme ve škole, jo? Jo, ale kdo si to vymyslel? Tisíce let lidi pijí vodu a nikdo nevěděl, že to je hádry, jo? A to je vodu. Je to voda. Je? A žili. A možná, že dokonce byli šťastnější než dneska. Dneska vůbec nejí čistou hádry, už není tak jednoduché. Tenkrát byli čistou vodu. A byli šťastná. Tyto bludy akceptujeme jako součást naší výchovy. Takže udání se ptají otázky. A my chceme, aby se lidi ptali otázky nás. A první otázka je, co si představujete o tom, že někdo ví všechno? Co je pro vás všechno? Že já nevím, že voda je H2O? No to jako třeba není vědění. Co je vědění? Co znamená vědět, že? Šila Prabhupada proto měl jasnou definici. My víme, co je potřeba. A to ostatek nemusíme vědět. Proč bych měl vědět všechno, co vědět nemusím? To je praktické. Velice pragmatický přístup. A nebo můžu dokonce citovat i čínské přísloví, kde vědět. Vědění znamená vědět věci v jejich původu. Odkud pochází. To stačí. Když to nebudu vědět, no tak to mám problém. To bude jako dítě, třeba dítě neví, odkud věci pochází a proto děti se lehnou. Začnou plakat. Odkud je? Proč to tady najednou je? Co se to stalo? Zvířata jsou rovna tak. Poplašit koně nebo poplašit, to je jednoduché postavě. Něco uděláme, co neočekáme, už se poplašit, protože neví. Voda neví. Proč? Protože ví, cokoliv se stane, se nemůže stát od Krishna povolení. To znamená, když tady na náměstí ve Svitavech teď přistane tryskáč, což by asi bylo velice hlučné, kde on se sám nevejde. Voda neví. Proč zrovna ve Svitavech a v sobotu přistává tady tryskáč? Ja. Ale není to náhodné. To slovo náhoda ve slovníku Odaniho neexistuje. Jsou dvě slova, které Prabhupada neakceptoval. Vlastně tři. Náhoda, nemožné splinout. Jednou jeho služebník, toho jsem o sobě znal. To byl tady náš divý. Ten říkal, že byl z úsob, tak Prabhupádu holil.
uvolil mu vlasy v Indii a říkal Prabhupád, pak ty vlasy vememe a hodíme do Gangy, aby splynuli s Gangou. Jakmile použil to slovo splynout, merge, Prabhupád okamžitě zvednul se, otevřel oči, říkal, splynout? Nikdy. Byl úplně alergický na to slovo. A náhodno? Prabhupád říkal, náhodno vás nakopnu. Plál jsem si takovou hloupost a nezlobte se, proč jste mě kopnul? Já nevím, to je náhoda. Prostě moje noha se takhle kejvala. Ještě věříte na náhodu? Tak tam dám facku, taky náhodu. Pro mě jednoduché příkazy. Vůbec neakceptoval, náhoda není. Ještě další slovo říkal, že vlastně není zázrak. Zázrak je jenom pro lidi, kteří neznají původ. Kaj sám slyšný, jako věc slyšný, ohrom. Oni se dívají do teleskopu, je to znamená. A do mikroskopu, to ještě zázračnější. Protože nevidí to největší a nevidí to nejmenší. A pokaždé, co objeví, tak se objeví další dimence. Pro Daniela, proč jsme se poradili dívali tady těch trubek. Zaprvé nám nemůžou podat jedení, protože jsou vyvinuty od někoho z neúplnými smysly. Takže jak můžeme dostat úplného vědění od z neúplných smyslů? Tedy další hloupost, oni říkají. Nevěřím, co nevidím. Přitom má takové dobré. Když je sunda, nevidím nic. Takže vlastně nic neexistuje. To je otázka dioptrie. Měže oni nevědí, že naše oči jsou taky brejle. A taky dioptrie. A ještě jsou subtilně napojeny na mnohem subtilnější části našeho těla, jako třeba mysl, která tvoří součást našeho vědomí. Takže my vidíme, co chceme vidět. Třeba kdyby někdo přišel do Svitav, profesor, povolání pošťák. Tak budou jenom zajímat ty poštovní slanky, kolik jich tam mají, že jo? Co pro jeho Svitav? Aha, no tak to je. Hele, pošta, kde je hlavní pošta? Protože je pošťák. Když někdo přijde do Svitav, aby se něco užil, tak se bude zajímat, kde je ta příští hospoda a eventuálně na kampaně k tomu ještě třeba, že jo? Je? To bylo pro něho světa. Někdo jiný, tohle se budou zajímat historie tohoto města. Všecko podle jeho vědomí, podle jeho přání. Vědomí znamená, co se přejeme, co cítíme a co si myslíme. Ty tři aspekty dominují naše patří. A to právě v Krišna vědomí oslovujeme. Ale kdo na tuto úroveň dozraje, z úrovně negace, protože každý, kdo přijde kází ke Krišna vědomí, je někde zfrustrovaný. Jinak by nepřišel. Prabhupáda dokonce byl tak radikální, že řekl, abyste opravdu pochopili Krišna vědomí, musíte úplně zapomenout, co jste kdy slyšeli. Což je vlastně, čím je člověk starší, tím je to těžší. Protože jsme formulováni tou informací, co jsme dostali po cestě, vlastně už potom jenom opakujeme. Proto třeba nejtěžší je přilákat ke Krišna vědomí lidi, kteří jsou jako nejvíc lokální, kteří nevidí nic mimo svoji zahrádku, kteří nejsou schopni rozšířit svůj horizont na úroveň, když se začnou ptát otázky. Je něco většího než Svitavy? Kde to je? A nebo řeknu, to nevěřím, sám to ještě nevím. To je právě někdy pro překážkou. Takže Krišna říká po mnoha životech. Frustrací, zklamání. A nakonec bádání. Pak se někdo z tisíce takových lidí na mě obrací. Takže každý, kdo se zajímá o Krišna vědomí, už má za sebou tisíce životů, kde dělal jinou hloupost. Do té míry, že už o tom nebavil.
Teďka do jaké míry? To je procentuální. Jak jsem říkal na začátku, my hledáme štěstí, my hledáme vědění a to nás vždycky. Do té míry, co ho nacházíme v Krišna vědomí, na základě naší vážnosti, vážnost neznamená se nesmát. Teďka nechci do detailu, já bych se vlastně měl být velice vážný starý muž. Měl být tak vážný, že prostě všichni jste mě měli brát vážně. Já tady ve Světavě vyhlašuju revoluci proti těmto, jak jim říkám, mumifikovaným Vaishnavům. Proto jsem do Krišna vědomí nepřišel. Jednoduše česky řečeno, já jsem přišel do Krišna vědomí, protože jsem chtěl mít slavu. A hodně. A já jsem ještě neviděl tolik lidí, kteří si to takhle užívali. Přitom úplně bezpůvodně z začátku. Já jsem nepochopil, proč se všichni tak smějou. A proč jsou všichni tak nadšení. První pohled můj na odeny bylo, že jako nejsou z tohoto světa. Oni vlastně jako moc nejsou, že jo? Oni připadali úplně mimo realitu. A na tom země, když jsem přišel do Krišna vědomí, tak nejstarší Vaishnava tomu bylo 22. A byl 2 roky Krišna vědomí, to by bylo hodně mnoho. Podle toho také vypadalo. Každý šel v celibátu, to slovo grihastha nebo grihastha, nikdo nevěděl, co to je. A to se vstávalo taky na dívky, že? Na tatis. Ale já jsem nikdy neviděl takové seskupení šťastných lidí. Nadšených a neustále kázajících, když často neviděli, co to vlastně kážu. Já, tomu by se dalo říct fanatici, ale jsem si říkal, takhle šťastného fanatika jsem ještě neviděl. Že fanatik většinou vlastně, když se podíváme, není šťastný. Ne, jsou takový ty páni, jak nechci být politicky jako kontroverzní, a to jsou ty páni, kteří chodí na noc a říkám, ale achba, pak se by bohlo. Jako já bych chtěl ještě potkat v tomto životě, slyšel jsem, že existují šťastný moslem, tak bych chtěl potkat, ale já jsem ještě nepotkal. Ale určitě tam jako Alá nebyl frustrovaný člověk, určitě ne. To samé jako křesťanství, když jako si dovolil jako škrtnout. Jako potkal jsem šťastné křesťany. Jednou jsem potkal jednu paní na ulici. To bylo zajímavé potkání, jsem byl znal na Krišna knížky. On říkal, tu knížku a tu málo, kde ke mně v Německu, tenkrát je, jsem byl jedna z nej, jako pro mě označen jako nejnebezpečnější sekta. To byly titulky novinářka, že nic měl. Velice proslavená, nejnebezpečnější sekta, pozor, dávajte si pozor na děti. Oni vám je unesou. Ta paní ke mně přišla už jako středního věku a říkala, já jsem křesťanka, já chci tu knížku. Já jsem říkal, tenkrát v Německu bylo standardní, já jsem křesťan, já zavolám policii. Už jsme se jí ptali, jestli myslí, že Ježíš je třeba jako hlavní policajt nebo něco takového. Že to bylo propojení, já jsem křesťan, zavolám policii na vás. Bylo absolutně propojení. Říká, Ježíš není na policejní straně. To je německé podání, to je, jak si dodetáhlo tady urážet německý lid, ale to byla naše standardní zkušenost. Co si říkal, ale ona opravdu věcičku chtěla. A byla křesťanka. To bylo zjevné. Ona říkala, víte, já jsem křesťanka, ale když já jenom vstanu, podívám se z okna, ne? No, vycházím to sluníčko nad automatikou, když jim v Německu. Říká, víte, já nevěřím, že Bůh muž musí být ten starý muž za těma oblakama, takový ten sfrustrovaný s lakovýma fousama, který mlátí lidi do hlavy tím bleskem. Jsou ty staré ilustrace těm lidem. Velice pochmurná věc, že jo. Ne? Ona říkala, to není možné. Přece Bůh musí mít smysl pro humor. A on se mu musí smát, a to musí být štěstí, že jo? No a to je ve vašich knížkách. Přímě řečeno, já jsem křesťanka, ale mně se ty obrázky vašeho Boha líbí. Protože on si ty nějak líbí a on je šťastný.
A to přece musí být Bůh, že jo? To si to jenom emocionálně takhle vysvětlil, ale proto jsem koupil Krišna tyčko. A je to logika. Pro normálního člověka to dělá smysl. Se Bůh nemůže být z osobnění z frustrace. Umřel za nás a trpěl a krvácel a teďka a to. A guru, ano, toho jsme přibyli na kříž. A tak taky krvácí a křivka a já už. Některé ty sadomasochistické oslavy Velikonoc křesťanské lidi, který za nich to je hluzo strašovat. Mimochodem, ta samá obdoba existuje v Indii. Ale tam přímo uctívají poloboj, pana Šívu, Durga. Tím, že v rámci odříkání se vystavují bolesti. Nadúměrné bolesti. Jsou celé procesy prošpikované těla a háky. A takový to druh lidí je v Ižopanišádu označen jako ty, kteří mučí svoji duši. Že duše je o přírody plná štěstí, plná vědění a to navždy. Takže pak, když se tato příroda v Krišna vědomí nezjevuje, jinými slovy, jako my budeme čím dál vážnější. Až tak vážný, že už ani nevíme, proč jsme v Krišna vědomí. Tak zaprvé nám to nevydrží. Protože to intenzivní přání si něco užít se někde provalí. Takže toto druhé odříkání je to slepá ulička, která je nabitá, jako kompresor. Takže to bouchne. Je. Tento druh odříkání vždycky někde se provalí. Takže potlačí vlastně tu přírodu té duše. A to je velice mocná příroda. Tak mocná, že dokonce se ventiluje skrz to materiální tělo v pervertovaném slova smyslu. Takže pak, že najdeme ten pravý kůže, tak najdeme se jiný. Budeme muset. A jestli někdo chce vědět pravou informaci, se stáří nebo chrání. Člověk se může zbláznit kdykoliv. Jakýmkoliv věku. To řek, to je povídka k tomu, co Prabhupada často používal, jak jeden král. Se ptal svého brahmana, krále ve spichrách vždycky má poradce. To není nějaký autokrát nebo fašista. Zeptal se o brahmany, jak dlouho přetrvává chtíč v tomto těle. Odpověď byla do posledního okamžiku. Do okamžiku zahájí. Přece není možné. Starý muž, zuby pryč, je, vypadá jako starý pytelo brambor. Přece není možné, už to nemůže fungovat. Brahmana nic neargumentoval, s králem se taky neargumentuje. To by člověk mohl taky ztratit hlavu, že? Takže jako Brahmana se jenom usmál a říká, a pak za pár, dokonce za pár týdnů přišli ke králi a říká, pamatuješ si naši diskuzi o tom, jak dlouho trvá chtíč? Chceš to vidět? Já ti to ukážu. Král byl zvědavý a říkám, to jsem teda zvědavý. Tak říkám, budeme se podívat do vesnice a vem sebou svoji dceru, princezi. Takže to bylo výjimečné. Král přichází do vesnice, doprovodí brahmany a princezi. A než vstoupili do jakési chýše, brahmana řekl, v této chýši umírá velice starý muž. Pozoruji jeho oči, když vstoupíme. Takže to je něco, že člověk v chýši, král vstupuje do chýše. Jakmile vstoupili do chýše, ten umírající muž otevřel oči a podívá se na princeznu. Okamžitě. A král okamžitě pohlapil. Tak to bylo. Já jsem měl osobní zkušenost velice podobného druhu, teďka nechci tady se zaprosit nějaký autobiografii, ale jednou jsem se ocitl v nemocnici s slepým středem. V místnosti asi se šesti velice starými muži. To mě bylo tak 30 let. A to byl Krišna mě ukázal hezky, jako jak to funguje. Na druhé straně, tam nás bylo asi šest na pokoji, protože operace slepého střeva se nebere vážně, jako říkají chirurgové, jako operujeme, neví tam. Takže jako mě tam strčili takhle na pár dní, že? No a naproti mě byl muž, ten už tam ležel tak dlouho, že už byl skoro
skoro plochý. A jednou za den ho přišli sestřičky obrátit, aby jako nehyněl ten zadok. A živil se jenom s takovýma trubičkama. Tak vlastně živám to. A já jsem takhle, to bylo zajímavé, já jsem tam napostavil, že? A když jsem viděl, ten kluka se takhle zvedla, tak mají takovou tu tyčku, tak to můžu opět zvednout, že jo? A tam byly ty oči, kde jako, už vypadávaly z toho obličeje. Ona mě zírala, pak kluka se pánil dozadu. To byl jediný pojem, co ještě mohl udělat. Přesto, když přišly dvě sestřičky, aby ho ošetřili, umyli a obrátili. Víte, se budu rád snažil se měšit. Poslední slovo, kterou měl. Tak oni to brali s humorem, že? Já je prosím. To byla pro mě lekce. Se okamžitě vzpomínal tuto povídku, jsem si říkal, wow. Myslím, že pár dní potom umře. Takže tak to funguje. Takže my nemůžeme něco odříct, pokud to nenahradíme něčím jiným. Protože na Prabhupád nás zaplavil Krishna vědomými alternativami. První byla prasáda, to bylo pro něj velice důležité. Přestaňte jíst, co jíte, protože to formuje vaše vědomí. Proto rozdávání prasáda je velice mocná práva. To bylo ještě nezačali džendru. Pak může dát přesně datum, kdy Prabhupád to řekl, které přednášce. Řekl, náš princip je nejdřív lidi inspirovat, co čentovat. Žádné principy, čentovat. Pak, když se trošku očistí čentování svatého jména, můžeme se zmínit. Třeba, že čentovat a kouřit zároveň těžko. Budou všem do cigánky mít puse a zároveň čentovat, to špatný, jo. To nejde. Ale oni už sami se budou ptát někdy. To je to nejlepší, když se lidi sami ptají. Jako, mě už to nechutná. Když lidi jako sami už od sebe říkají, mě tohle nechutná. Já vlastně tohle už nechci, ale proč to dělám, když to nechci? Velice dobrá otázka. Tu otázku se ptal Arjuna Krishna. Co mě nutí dělat věci, o kterých racionálně přesně vím, že mě škodí? No a tam Krishna říkal, chtíč. To je mocná energie. I vědomě. Zase povídka Delmanka Tako. Prabhupada často citoval. Syn brahmany, z aristokratické brahmanické rodiny, to je někdy problém. Protože tam se jsou peníze, tam je sláva, tam je určitá sociální pozice. No a on už zůstal potom jenom u té pozice, u té slávy a u těch peněz. A ty brahminské kvality se jaksi vypařily. To se stane. Takže byl to ještě jaksi mladý pohledný muž a jeho zájmem se nestaly ty brahminské jako ty písma, spíš ty dámy, samozřejmě. Což měl jako lehký přístup, protože kde jsou sláva, kde jsou peníze, tam taky ty dámy začnou kroužit. Oni na to mají čuch. Takže bylo to jednoduché. Jako já. Takže Prabhupada popisuje Bhagavatam, že chtíčem, tak se stáváme velice krutými. První znamení chtíči je ztrácíme milosrdnost. Třeba chtíč jíst. Nás tak utopí, že ani nevíme, že někoho jíme. Myslím, že to je jídlo, ale to je někdo. On se snažil utéct a nepodařilo se mu to. Je. To je vlastně, co jíme. On se mu nepodařilo utéct. Je. Proto vždycky říkáme lidem jako v rámci vegetarismu na to, to je tak jednoduché, že budete honit brambory, oni neutečou. No. Nemusíte ani střílet a s nožem hurá na bramboru, aby neutupla. Ale všechno ostatní, co utíká, ono je komplikované, ono to utíká. Musí to chytit a zabít. On to nechce. Brambora tam prostě leží, tu zvednete. Jabko vám spadne na hlavu. To je tak jednoduchý způsob výživy. Všechno ostatní se musí honit, pak se to musí zmrazit, pak se to zkazí, pak se s tím všechno dokonce i otrávit a umří na to. Teďka nemluvíme o těch dalších následcích, ale to prostě, já jsem se stal vegetarián, když mě bylo 16. Protože jsem nevěděl nic o Krishna vědomí, my jsme jenom navštívili v rámci mé výuky jatka.
My jsme po hodině a půl vyšli z jatek, polovička třídy byla vegetarián. To se stalo úplně já, tenkrát vegetarián, to je, když jsem předlužil v nějaké teroristické organizaci. To byl poprask. Ale my jsme byli tenkrát taková generace, že prostě jsme řekli ne, tak ne. Takže to je jednoduchá argumentace. Že my nemůžeme něco jako odříct, aniž jsme to naplnili něčím jiným. A ten princip přetrvává v každém stádiu Krishna vědomí. Do té míry, co naše mysl nebude naplněna Krishnou a informací o Krishnovi, nebude uspokojena, budeme špekulovat. Do té míry, co se budeme naplněni prasádem, tak si divně někde trošku tady, že jo? No to takový, potom vznikají takový preparace, jako třeba houby pakoras. Je? Myslím, že vás pro český národ. Se ještě pamatuju, jsem přišel poprvé České republiky, to byla nedělní hostina. Se smažili houby. Prabhupáda dokonce ještě oni viděli, to byl jeden z prvních citátů, co mě řekl. Prabhupáda řekl, to se může jíst. Nemůže se to obědovat božstvům přímo, ale můžeme to jíst. Jako, když se nemůžeme obědovat božstvům, tak jak to budeme obědovat? Komu? Prabhupáda to ne. Kdyby to obědovat, to mi sobě třeba. Ale ta chuť je to chuť. Vegetariánské maso. Vegetariánské špekáčky, to je něco. Tam ono to potom navazuje. Pak si jdeme u ohýnku, máme vegetariánské špekáčky, tomu někdo vytáhne kytaru, k tomu se zaspívá. Jsme takový Vaishnava Trumpovi. Pak se zvedá ta stará romantika, že? Ono se jeden navazuje na druhé. Tady kaskazatelů v České ruce byl schod a sáně říkal, pak kouříme cigarety bez nikotínu, ne, a pijeme pivo bez alkoholu. A pak ještě něco děláme, co se nechci ani zmínit, jako, tak nějak, aby si jako, tak na co si vlastně hrajeme? Krishna nakonec řekne, tak co vlastně chcete? Chcete zpátky jako kamis? A problém s Krishnou je, že Krishna je neuvěřitelně neutrální a milosrdný. Když někdo znova a znova chce, no já jsem to zkusil s tím Krishna vědomím, ale... A když se jenom, jak já vím, že jsem všecko si nevychutnal? Maja káže. Tak dobře, že Krishna vědomí, byl se zfrustrovaný, nepovedl se, že jo, užívat se. Ale možná, že jsi to neudělal správně. Teď občerstvený v Krishna vědomí. Byste jenom zkusil, možná se podaří. Jak ty víš? Jsi to ještě neskusil. Jediný z takových Vaishnavů mě řekl, Prabhupád nás plně informoval o duchovním světě. Ale ryzí jak byl, on nás nemohl plně informovat o materiálním světě. A Krishna říká, Bhagavad-gítě, když neznáš, jak funguje ten materiální a duchovní svět, tak se nemůžeš vrátit spolu s Bhagavad-gítou. Takže tuto část bádání, jak ten materiální svět opravdu funguje, to musím já bát. Takže jdu pak bádám. Od té doby už jsem to neviděl. On ještě bádá někde. Když materiální energie říká, tak bádej. Ještě jsi nedobádal, tak bádej víc. A pak už bádá člověk tak, že už zpátky nedobádá. Krishna vědomí se stává jakýsi stínovou vzpomínkou. Jo, to jsem dělal nějaký ten rok třeba. Takže Prabhupáda nás varoval, nehrajte si s Mayou. Ale to je zase jenom možný, když najdeme duchovní alternativu. Prabhupáda třeba říkal, jeden z absolutních potřeb duše je združovat se. Říkal, proto je toto hnutí založeno. Jinak my nepotřebujeme žádné. My nepotřebujeme žádnou organizaci na tohle. Každý může čentovat pod stromem doma a sám a meditovat o Krišnu nebo co jde. Ale nebude to jednoduché, když se nebude združovat.
Proto máme tuhle společnost. To je společnost, kde jsme se združovali a inspirovali se vzpomínat si na Krišnu a sloužit mu. A což máme praktickou zkušenost, jsme dohromady, je to jednodušší. To je jediný účel, proč vůbec ISKCON existuje. Všechno ostatní není podstatné. Toto není mezinárodní společnost pro zlepšení ekonomické situace. To není mezinárodní společnost pro zlepšení fyzického a mentálního cítění. Když se můžeme združovat a být šťastní, přestože se vlastně fyzicky a mentálně cítíme strašně. Jak jedna Mataji psala, já pořád klesám, Krišna vědomí. Já jsem poklesal, já jsem pořád nemocný. Prabhupada říká, co to má společného s poklesnutím? Jsi prostě nemocná. Naopak, když je fyzicky vyzýván, no tak ještě více obrací na Krišnu. Ještě více jeho Krišna vědomí je intenzivnější. To ne, aby jsem nějaký masochisti a kolenovali si o bolest. Ale v takovéto situaci někdy se člověk víc zvážní. Že my máme tu nebezpečnou mentalitu, jak se najednou trošku daří lepší, jak si myslíme. No, tak špatný to tady není, jo? Proč ne víc? To není tak hrozný. Ta mentalita je tam pořád. V jednom kuse. Až do konce života. No, tak vypadly dneska pro všechny zuby, ale ještě mám tři. Tak hrozný to není, jo? Pořád se jenom utěšuje. Tomu říkají psychologové pozitivní myšlení. Jeden z nejhlubějších výrazů, jsem ty slyšel. Myslíte pozitivně. Ne? Pozitivně. I ta rakev může být povolná. Pozitivní. Ne? Vyberte si pozitivně svůj hrob. Ne? Víte to? Musí to vidět pozitivně. Ale já umírám. Ale jako v tom okamžiku začnu, ale já ty ani bláboli nemůžu opakovat, to je tak neuvěřitelné. Prabhupád byl na jedné straně velice realistický. A na druhé straně, to mě šokovalo nejvíc na odám. Že v plném vědomí, že umírají, jsou tak šťastní. Tam se jenom dvě alternativy, buď je někdo úplně šílený, a nebo je to odání. Ono se tak velký rozdíl není. Že někdo se může smát, že umírá. To je očílenec. A nebo je to někdo, který ví, že tímto věci nekončí. A ví, že když bude umírat plně zaměstná v dané službě a ve vzpomínkách Krišnovi ve společnosti odaných, bude jenom pokračovat opravdu pozitivně. To je to pravé pozitivní myšlení. Takže Krišna vědomí nacházíme syntézu racionality a zároveň emocionálního uspokojení duchovního rodu. Jinak materiálně, Prabhupád říkal, když se jeden rozrušený reportér ptal, a co děláte pro ty hladové děti v Africe? Rozdáme prosadu. No, dobře, ale co bude opravdu pro ně dělat? Prabhupád se něho podíval, co říkal, všichni umřou. To řekl tak jasně, že reportér už měl schopen se dát. A je to pravda. Prabhupád třeba říkal, proč pořád píšou, že v této zemi je 20% úmrtnost a v této zemi je 30% úmrtnost. Říkal, v každé zemi je 100% úmrtnost. To je jenom otázka času. Všichni umřeme. To je právě to šokující třeba v Indii. Já jsem to jednou viděl velice drasticky demonstrováno. Byl v Indii ve Vrindavanu a v té malé obchodní třídě a najednou hrozný rámus, to jsem dal nazvat muzika, spíš rámus. A to nebyl kirtan, to byla taková profesionální pronajmutá kapela. Ale vypadala spíš jako opravdu od cirkusu. Různé seskupení takových uniform, už dost opotřebovaných. A každý prostě troubil něco, hrál na něco a bouchal na něčeho, takový velice prapodivný kirtantové. A já jsem tam seděl a ta kapela to zřejmě někdo pronajmul. To byla svatba.
se sám. Nevěsta seděla na bílém koni, který taky už vypadal dost opotřebený. Ale to byla velká sláva prostě a ta kapela hrála. Bum, bum, bum. Kapela špíle. Anka, svadba. A asi za hodinu ta samá kapela šla zpátky. Bum, bum, bum. Jenomže tam už nebyla nevěsta. Tam nesli nosítka s mrtvým tělem. To byl pohřeb. Ale muzika byla ta sama. A ta sama kapela. Ten je to nařešení. Prostě byla přepomenuli kapel, že jo? A já se tak smál, jsem říkal, no vlastně... To je otázka času. Zde se dávají a že... A pak někdo umře. To je otázka pár let. Tak samozřejmě lidi to tak nevidí, ani vidí, ale vidí, to je, tady se něco děje, ano, děje se. My nejsme malá, my jsme neříkáme, že to je všechno jedno. Není to všechno jedno. Ale v konečné fázi probíháme jenom skrz ten život. A kdybychom viděli, kolik životů jsme proběhli, no, tak tento život zase tak velký právě není. To je vlastně z hlediska věčnosti. Je to jenom jako kdybychom si jaksi tak pakrát zamrkali a už jsme nepíjeli. Ten čas je velice relativní. Jenomže v našem životě ten čas je tak zpomalen, že se nám všechno zdá obrovsky reálně a dramatické. A kdybychom se viděli už jenom v životě jednoho člověka, dítě, kolik těl už jsme měli v tomhle životě? Tohle tělo jsme taky měli. Já si přesně ještě pamatuju, já mám vzpomínky z tohoto těla. Já si pamatuju kvalitu mých komunistických hnědých klíčocháčů. Tady jsem opravdu nenávidil. Byly spíš jako takový, ono to bylo skoro jako takový železný, co bylo nenávidil. A z dneška si pamatuju, a to tělo už není. Dneska už jako končokáče nepotřebuji. Já si přesně pamatuju, nevím, já si přesně pamatuju, jak jsem se pokusil stát pomocí sítě na mé dětské posteli. Taková růžová sítě, kterou se mi postupně v procesu stávání podařilo úplně zdemonovat. Prostě jako se. Ne? Takže my bychom nikdy neměli podceňovat třeba vizi a jako vizuální proces dítěte. Velice intenzivní, nový smysl, všechno je čerstvý, nový. A Krishna dá tu krásnou iluzi, objev to znova. Že třeba před dva roky, nebo já nevím, před tři roky, toto byl starý muž, ten umíral. Teď tam máme nové tělo, to je ale objev, jede! Všechno je nové a zajímavé. A Krishna je tak milosrdný. Ona všechno nechá zapomenout. Teďka si hodně představit, jako kdyby ty jsme si vzpomínali v tomto věku, no to bylo hodně depresivních miminek. Vzpomínali v novinách, skočí, miminko se doplazilo k oknu a spáchalo sebe. Protože ty vzpomínky na to, ty traumatické, jak jsme minulé době umírali a všechno lidi za sebou zanechali, všechno ztratili a musí být hrozné. Proč Krishna tak musí? Chceš ještě jednou? Dobře. Ode mě pochází vzpomínání a zapomínání. Tak zapomínání. A znovu objevujeme. Možná, že to byl velký vědec, nebo já nevím, kdo to byl. Ale teďka se znovu učíme. Jedna a jedna jsou dvě. Všecko vykumovat. Proto na materiální úrovni, co jsme se naučili, je všecko na něj z poslední fázy, protože bude vykumovat. Byl velký vědec, Einstein se znovu narodil. No určitě ne jako Einstein. On se narodil ten velký Einstein z minulého života. A učí se znovu jedno a jedno jsou dvě. Velký Einstein. Ale co jsme duchovní zbývali, to se to. Každá malá duchovní zkušenost je vizuální, je akustická. I podvědoma je navždy zaregistrovaná. Proto Prabhupáda říkala, kdo přijde skrz tu dveře a zúčastní se našeho pohání, přijde znovu. Ale neřekl kdy.
To bylo třeba pár tisíc let trvat, nevím, ale přijde, musím. Proto je Krišna vědomí tak prospěšné. A proto také, když kážem, bychom neměli ulpět na našem výsledku. Teď. Kolikrát jsem nás slyšel poslední 40 let. Proč nikdo nepřichází? Kážeme, kážeme, kážeme. A jediný poslední rok, kdo přišel, byl blázen. To je spíš na západě. To se nestane v Indii, tak je všechno tady blázen. A nebo v Rusku. To asi těžko. V Rusku takový ten program, to by bylo asi... No, to by bylo asi takový 500 lidí nejmí. A nevíme, odkud přišli. Já jsem teďka dal pár programů v ruské komunitě v Německu. Jeden z nich, to jako řekli, to bychom asi měli odřeknout, protože jako nikdo se nepřihlásil, nikdo nepřijde. To je jenom jedna Mataji. Tam žije, v tom bytě. A chce, aby se jako přijel, ale počítalo se, že přijede víc lidí, nikdo se neozval. Program v ruské komunitě. V Německu. Bylo tam 30 lidí. Ono nevěděla, odkud přijdou, odkud přišli. Ten, kdo to organizoval, nevěděl, odkud přišli. Já jsem nevěděl, odkud přišli. Ale byli z Ruska. Takhle chodí kázání v Rusku. Všechny někam sedne pod strom a najednou jich tam 500. Nikdo neví, o co jde. To je taková genetická zbožnost. V Indii je to podobné. Jenomže ten problém, že v Indii oni si myslí, že už vědí o co. To je taky výzva, ty Indii. Prabhupada to sám říkal. To je ten problém v Indii. Každý už si myslí, že Krišna u něho doma sedí a kde ho znamení. I když vlastně detálně o Krišna asi tak moc nevědí. Tak každá země má svoje výzvy. Tady v Čechách třeba si myslí, když jsem byl na západě léta, přišel nějaký český turista do chrámu, tak ho samozřejmě poslali jen, že jo. Bez výjimky, poloateistický buddhista. Oni si říkali, jak může s těma lidma vůbec mluvit? To je skoro jako démon se chová. To jsem říkal, ne, on není démon, on je Čech. Já jsem vždycky jako kázal Čechom, jak jsem kázal Čechom, jsem říkal. No tak dejme tomu, že nějaký Krišna existuje, že jo? Ne? Oni si třeba říkali, no dejme tomu, že jo? Ne? Dejme tomu, že je Bůh, že jo? No, proč ne? No, jo. A líbí se ti ten Krišna? No hezky. A proti tomu nic nemá. Jako třeba, kdyby byl Bůh, že jo? Všechno je v takovém cynicky alternativním tónu. No. A tak nám ta česká mysle zbystří, zvlášť ten Pražák. Ten zbystří, ještě je takový jako morbidně humoristický. Proto na západě vládla jasné, jako v Čechům se nekáže. Na můj léta na západě, můj živý si říkal, týdně teď tam můžeš jet s tím, nevím, co to je za lidi. On se smějou věcem, kterým já nerozumím, proč se smějou. Já nechápem, tak jenom Češi můžu ukázat Čechům. To bylo jeho. Myslím, že do Čechy. To je prostě určitý druh vybavení. Někdo by řekl podmínění, já to nechci říkat pořád negativně, ale vybavení. Proto pan Čejtaňa říká, tam kde seš, tam bys měl být guru. A guru neznamená někdo, kdo sedí na velkém sedadle a má hodně těle gelant. Guru znamená někdo zprostředkovává druhým vědění o Krišna. A protože se v té lokalitě narodil, protože ví to genetické vybavení, tak ví taky, jakým způsobem to podat. To je demonstrováno v 7. zpěvu Bhagavatam, kde Prahlád Maharaj byl vyrost demonické rodiny Hraňakašipu. No a nakonec, když Hraňakašipu byl zabit, tak znal Krišna Nishingadev, z něho udělal guru a démon. A byli hrozně hezký démon, že zpracovali pod vedením
jednoho z našich Mahajans, Rizího Daného. Prahad Maharaj. Krishna je takový věcí mi zařídí. Tak samozřejmě v jeskonském světě, zvlášť jako v průkopníci, Krishna vědomí, Prahopán posílal udaný všude. Ale v jeho dopise uvedeme ošvarování, že říkal, neimportujte moc. Ne to. Měli byste se snažit kultivovat odané z vlastního okolí. Nedělám to jako podmínku. Není to podmínka, ale je to příznivé. A vždycky vidíme, když Krishna vědomí funguje někdy opravdu stabilně, vyvíjí se, většinou je to tam na lokální základně. Já to říkám ve zkušenosti, protože jsem léta 35 let skoro fungoval ve Švédsku, kde skoro každý údaj byl importován. To bylo jako lepší než Spojené národy. Já jsem si opravdu pracoval v babylonské věži, to bylo neuvěřitelné. Myslím, že na vrcholu švédská jatra měla asi dohromady kolem 350 odaných. Z toho bylo na nejvíc asi 15 nebo 20 Švédů. Zbytek, protože můj bratr jako GBC měl, to byla zóna, která se táhla od Jugoslávie až po severní pól. Takže jako já jsem přišel do styku ze všema, proto mě taky vůbec nedělal žádný problém. A jakmile padnul komunismus, první, kdo dělal naše restaurace ve Štěpovém, byla česká komunita. Zde přicházelo tolik odaných v České republice do Krishna vědomí, že nevěděli, kam s něma. Česká farma je pro mě jako poutní místo. Já jsem to 3 roky financoval, to místo ze Švédska. Jak? No, oni mě posílali bakty, já jsem posílal příspěvky. Jsem byl takový lidský trh. Ty chudáci baktové to ani neviděli, každý měl taxu. Každý stál 3,5 000 švédských korun. 3 měsíce. Pak to jeli zpátky, 3 měsíce byli a 3 měsíce zase mohli přijet jako turisti. Jako já, to, že jsi zjistil, že jako já jsem na český pak ta program ve Štokholmu. Někteří z nich ještě přežívají, dneska jsou tady české jatře. A bylo to výborné. Ty český zlatý ročičky se opravdu uplatnily. Se Švédama, to je takový, ty ročičky jsou hodně jenom ten počítač. No, když jako vypadnou pojistky, nikdo neví, kde jsou. To český ročičky, jo, takže opravili elektriku a taky to jich schořelo, ale jako... Ale hlavně jako ten vztah, co měli k jíle, to se nedá srovnat, je švédský národ na univer. Proto takové knyky bylo, takové taky švédský preparace. Všechno je usušené. To byla švédská preparace. Ale těší, když se dostanou do restaurací. Lidi se právě o ten prasát. To nikdy neviděli. A Češi v kuchyni, to prostě užijou. Prostě, jako. Takže hlavně jako, ta restaurace ve Štokholmu jsme měli 15 let fungovala většině základě české a jugoslávské komunity. Jugoslávci zase bylo spíš opravdu. Nechci říkat do detailu, ale Mataři ze Srbska. Se říká jako někdy to může se říkám, Mataři jako 120 litrové hrnce, jo. Jednou plný slavčí. Švédský matka, on to nemohl zbrnout. Na Srbska Mataři, ale prosím tě, uhoní nám. Švédský jako těch pár, co se tam jako vyskytuje, je strach. Jako to bylo nové, říkám. Jsem potom s těm hodně říkal, no teď, jako jsi dělala nějaký sport nebo co? Ne. Já jsem prostě do Srbska. No. No teď, jako někdy odjadě, až mu vyprávě, že jo, říkám. Nikdy nehrála s panenkami. My jsme měli na seně, holky měli na seně 3-4 kalašníkov schovaný v seně a jsou ze školy, takže to je stále.
Moje hračky, já jsem v dětství, že já jsem srbské dětství. Tenkrát se byla jihoslavská válka. Takže takhle se, budoval Krišna Vědomí ve Švédsku třeba. No, ten problém je, že jak mu přijde nějaká krize, každý šel domů. Bum. Já jsem měl 45 vydaných v rámu, pondělí, v sobotu jsem měl 4. Ale teďka nechci detailu, ale bylo jaksi kritické. Každý byl importován. Takže nějaká, třeba mít ve Svitavě ruskou restauraci, proč ne, ale nějaká krize do Ruska zpátky. Ty nezůstanou ve Svitavě. Takže jako je velice zdravé budovat, když to jde, což trvá dílně. Někdy je to velice náročné, ale je velice zdravé budovat něco lokálně. To nemá s nějakou nacionalismem nic společného. To jenom my používáme tu genetiku a používáme to. Dneska zrovna jsem s jedním bratrem a ten přesně úplně sám od sebe zvednul tenhle bod. Prabhupáda deš, to znamená, Prabhupáda nám dal určité místo, na které jsme měli zodpovědět. A o tom místo se stane. Dneska kultura není moc o cestování. Cestuje se jako pouť, možná třeba jenom za život, na svaté místo. A jinak, každý se tam, kde je. A jenom se nosí z cestu. Každý kultivuje Krišna vědomí tam, kde je. A nemyslí si, že by jako něco tím ztratil. Dneska máme to turistické hnutí, že? Hare Krishna, Hare Krishna, já musím na svatá místa. Hare Rama, Hare Rama, musím to. A moje Krishna, a na něho skočím, Krishna, a na něho skočím. Napůjde do Indie a tam jako chytne. No tak samozřejmě, jako když člověk přijde na svaté místo, ty duchovní emoce, které se tam zvedá, jsou opravdu výjimečné. Teďka jen otázka je natolik uzralý, že může opravdu jako použít, že opravdu si ocenit více. Ne? Je to pouzralý. Většina není. To bychom nemuseli tyto věci brát jako prioritu. Může být úplně Krišna vědomí tak, že více víc kultivujeme svoje Krišna vědomí, nasloucháme, čentujeme, čteme Prabhupádovy knížky a kultivujeme Krišna vědomí tam, kde se nesem okolí. Jak můžeme? Úměrně. Když budu kázat k eskimákům, tak jim neřeknu. My nejíme maso, žádné vajíčka. Co to je? A žádné ryby. Katastrofa. To je jediné, co mají. Tak dneska už taky se to dá řešit jinak asi, že jo? Ale původně k eskimákům nekážu žádné ryby, protože to je jediné, co mají. Tak asi budeme se uskromnit a budeme se hrát. Protože už to samé o sobě, že někdo je eskimák a žije v té lokalitě, to vlastně není lokalita, kde by měli žít vůbec lidi. Takže už je to výjimečný standard. S těmi byli hodně konfrontováni, když poprvé za studené vlády cestovali na východ, ale začali zde kázat. Já jsem u toho byl, když ty tajemně ty údajní cestovali pod jménem Yoga třeba. Protože i za komunismu vzdělávat pracující lidi jogou, to se nebylo takové věci, co budou pracovat lepší, že jo, a víc. Tak údajní hned okamžitě, yoga učitel, to jsem já, to jsem já. Takže oficiálně navštěvovali třeba fabriky, kde pracující lid se shromáždila v tělocvičně, aby kultivovali jogu. Což bylo většinou pojato ve fyzickém slova smyslu. Tak údajní se to trošku přeorganizovali, že jo. Já jsem dělal fotografie z Čech. Nějaký program v Čechách, nějaká... Tak údajní nebyly takhle, to by nešlo. Ale dělali tě, že to je jako mantra yoga. Žádné kázání, žádná přednáška, jenom čentumen. Bohra
obrázky, jak jeden z mojich bratrů sedí na žíněnce uprostřed tělocvičny. Ještě jsou dva. Jeden hraje medangu, druhý čentuje a vedle se mají hrnec s popcorn. A kolem nich tancuje asi 60 jako dost bych řekl tělesně vyvinutých komunistických dam, žen v těch takových těch jako sportovních úborech, jako kamás, pratakiana. Ty koně kolem nich jako tancují. K tomu musím říct, že jako jeden byl dramačár, to je vlastně asi. Já jsem tak zdegrace měl bratr, tak jaký to byl? On říká, jsem měl celou dobu oči zavřený, já jsem jenom hrál medaní. Pak jsem jenom otevřel a viděl jsem svého bratra, jak tam čentry. On se mě podíval a říká, je to tady jako v pekle. To byly první kazatelské programy na východě. Tam třeba existoval jeden bod, kde oni opravdu tím čentováním se tak očistili, že chtěli vidět, co to je. A každý věděl, že mezi nimi ten jsou nejmín tři agenti STB, že? To vždycky tam bylo. Tak teďka co říct? Ne. No a nakonec mě jeden můj brat říkal, já jsem to úplně vstal. A jsem říkal, to je Krishna, to je jeho jméno, on je nejvyšší osobnost božství. Ono se jim to všem líbilo. A prasáda potom rozdávali, jak co mohli. Prasáda rozdávali, byli neuvěřitelní. To byly auta, které měly takový malý okýnko, za to vyšlo. Auta se neustále parkovali třeba v Praze v různých lokalitách. Vždycky zapasovali na chodníku, otevřeli okýnko. A z toho okýnka vyjel půry s hlavou takhle. A zase šel dál. To trvalo asi 4 minuty, pak to auto odparkovalo někam jinam. A to se proto údajně by si měli vážit těchto příležitostí, které momentálně existují. Ono to musí být navždy. Historie se opakuje. Lidi pořád myslí v každém historickém období, že to tak vždycky zůstane. To prostě bude tak, že jo? Nemusí být, teď historie se neustále obměňuje. Proto jsme si měli vážit každé příležitosti. A i kdyby se neobměňovala, mysl. Takže já to sedím a uvažujeme, jestli teda opravdu má být Krishna vědomí, ale pořád to zkusíme, že? Tak umírám. Každou minutu, každou vteřinu, každou hodinu. Teda už se nevrátí. Jako, tato sobota už se nevrátí. To je pryč. Jednou pravopá říká před nás, co je 7 hodin a 30 minut. To bude sticha. Teď je 7 hodin a 31 minut. A tyhle minutu už nikdy nevrátí. Takže každá možnost se združovat, každá možnost něco kultivovat do Krishnovy je velice cenná. Tak vlastně to je to jeden z pozitivních aspektů stáří, že se člověk čím dál tím víc uvědomuje. Když je mladý, jak jsem si myslel, co mám, tak jo, tak to ještě rád. Udělám tohle a tam půjdu tam a když je starší, tak se na to uvědomuje, že už možná se jako tak moc nikam nepůjde a že se může dodestát. No, mý bratr už přednášku dát nemůže, proč? Protože ho prostě vydělal. A neplánoval. Stalo se. Možná já jsem ten další. Kdo ví? Takže člověk se velice uskromní ve svých očekávání a velice se váží každé minuty. Zvlášť, když potom slyší, že z mnoha tisíců možná jeden usiluje o dokonalost. Takže na to, že třeba ve Světavech ani kolik je, 17 tisíc jsem četl, nebo co takové obyvatel. Takže na 17 tisíc je tady aktivních kolik volených? No a tak to už se blíží nějak blízko tyhle takové, co že? Ještě pět a už nemám. Takže tato široká je ve Světavech potvrzená. Je? Z mnoha tisíců jeden, no tak
17 podaných 17 tisíc obyvatel. Když započítáme i ty miminka, že jo? To tak to funguje. Že nikdo by si myslel, no to je jenom tolik, jako co? 17? No, z více jedno si jsou vědějí. Nám to zase řeknu moc, ale když jsem sem přijel jeden udanej, z Čech mě říkal, to je jako by si zastavil ve Svitavě. Kde jsi Svitavě? Svitavě? A tam je jenom pár. Jsem říkal, kolik? U mě neřekl 17, u mě řekl asi 6. Za ty sex. Jsem říkal 6? Ty nevíš, odkud já přijíždím. Já přijíždím se Skandinávou. 6 odaných, to je Dánsko a Švédsko dohromady. Ty ani nevíš, jak jsem skromný ve svém očekávání. I ten nápad, že Hare Krishna nutí explodovat, jo, v 60. letech. Když tam Prabhupada dali dopisy, zajímavé je, že ty dopisy jsou psány jenom velice úzkém kruhu, ale vlastně skoro všechny jsou dokumentovány, ale ty jména se neustále obměňují. Takže esenciálně to tam nutí bylo rozšířeno jenom pár lidí, po celém světě. Pak samozřejmě přišly ty slovky těch hippies a Haribol, Joy, Rata Rata, tisíce, Indii, milion. No jo, ale přišli, zase odešli a zase. Ale ten kruh odaných, s kterým je Prabhupada opravdu vážně spolupracoval, který s ním spolupracoval, který opravdu jako převzal odpovědnost za to hnutí rozšiřovat, nebylo moc. V Německu nás bylo 30. Když jsem přišel do Krishnově. A z legrace jsme se ptali na ulici vždycky lidí, jako, co si myslíte, kolik je jich v těch hátě Krishnách? Tenkrát v Německu nikdo nám neřekl méně než 50 tisíc. Nikdo. Takže jsme všude. To samozřejmě jsme byli všude, jsem pořád cestoval. Jedna to a oni se nepamatují, koho tam potkali. Říkali jste v Hamburku a vy jste v Mnichově, všude, že? Ale to bylo to samé auto, co jezdilo. Takže my nemusíme jako se nějak nechat deprimovat nějakou věc, jako že a to je všechno, když tady děláme tolik věcí, snažíme se a tohle, tady, takhle, to je výsledek. Tady už ve světlatech je to došlo kapatazem. 17 odaných na 17 tisíc. To je hodně. Takže bychom se měli realisticky uskromnit a vážit si a postarat se o každou vážnou duši, která přijde. Přesto se nechovali, jak každý kůl může potvrdit. I Prabhupáda měl své ztráty. I Prabhupáda musel říct, když Krishna tě nezastaví, abys odešel, tak já tě taky nemůžu zastavit. Ale pak, že ten daný odešel ze slabosti, což se většinou stává, Prabhupáda vždycky nechá dveře otevřené. Ale pak, že potom ten daný z té slabosti se vytvořil své vlastní hnutí, tak to Prabhupáda se netoleroval. To ne. Tak je zastavit. Ale většina odaných má problémy ze slabosti. Takže než vytáhneme tu naši privátní dilotu, než jdeme někomu sekat hlavu, tak si rozmyslíme, jako co bychom my dělali v jeho situaci. Proto Krišna říká Bhagavad Gita, pravý jogín je ten, který vidí svoje štěstí a neštěstí ve vztahu neštěstí a štěstí druhých. To není nějaký lacený altruismus. To je realita. Když někdo vidí, on v tomhle stádiu ještě čentuje. Pak se jaksi uspomíní ve svém očekávání a je velice inspirován příkladem druhých. Tak nechci jít do detailu, ale
vidět takovou Mataji ještě čentovat Hare Krishna, kde ještě tady má děťátko a tamhle má hrnec a tady Radhika přijde její muž domů a asi se ten den moc nepoveď, jo? Tak prostě jako to a než to musí uklidit a děťátko křičí tamhle a tamhle a tohle a tady a tady ještě k tomu se čentovat a to přijde někdo a řekne, že jste vždycky malý, jo? Velice inspirující. Jako pravý kazatel bere v úvahu, jako Prabhupada bral v úvahu, vlastně on řekl, jediná kvalifikace těchto hippies byla, že byli připraveni se vzdát toho, těch hodnot, které jim byly dány společnosti. To bylo velice jako silně nastavené. Proto Prabhupada volil radši tuto skupinu, než aby třeba mohl jako kázat Krishna vědomí těm dobře zajištěným a finančně zajištěným dámám. V New Yorku mohli mít svoje yoga studio, z toho by se dalo dobře žít, že jo, jako příspěvky byly, ale zase by nikdy nezačal rozšiřovat Krishna vědomí. Takže Prabhupada říšel těm hippies, který jako překračovali skoro všechny principy, které kázal. Je opravdu neuvěřitelné, Prabhupada vůbec, on jim to radši neřekl. První zasvěcení, principy byly, byly ty dotyční informovány až po zasvěcení. To se samozřejmě nedělá, to není standardní, ale Prabhupada neměl volbu. On řekl, když jim to řekl, no ty čo? Tak je zasvětil, nebo oni najednou dají duchovní jméno, co se jítili vlastně. Říkám, no když tak jste zasvěcení, tak musíte následovat ty čtyři principy. Tak vegetarismus nebyl takový problém. Žádné drogy, no tak to by byla velká výzva. Žádné hry, no to, to jo, to se může uželit. Žádný sex. Šok. Proto Prabhupada hned věděl, že to jako, to je historie, teďka něco z historie ISKCONu. To věděl, že to neudrží. Proto je při příští příležitosti všechny vodní modla. A to už pravda víra a to nadšení zložit Šrila Prabhupádovi tak velké, že Prabhupád opravdu vzal to riziko. A to byl velice autoritativní. Řekl tak, takhle se kázat nedá. Vždycky jste zasvěcení, čerky Hare Krishna, jste radostní, dobře, ale ještě pořád žijete nahromadě jako opice. Prabhupád píše jednou dopise, lidi budou se nám jenom vysmívat. No jo, hippies, no, čente jo, šťastný, ha, ha, ha. Tak to nebude, my jsme vědskou kulturu. Oni jako, ano, to potřebuje. A jak to vypadá? Že se každý ožení a vdá. Takže zítra máme další ceremonii. A ty. To bude ještě větší šok. Já, ona! Ale Prabhupada už měl takovou autoritu, když to řekl Prabhupada. Co víš, že řekl? A najednou ty se už neví. Tak u Mataji jste nebyl takový problém. A tak ty si tak moc nestěžovali. Já byl vždycky takový nastavený, že jo? Můžu se vždycky diví, jak se to mohlo stát. Vždycky pozdě. Už jen to je nastavený od malička. A proto už tady ty paniky okolo, jako to už je naprogramovaný, že jo. A za druhý, ty si přesně vědí, kde který brahmačáry sedí. No ty brahmačáry to vědí. Ne. Je klasika. Já jsem taky nevěděl, já jsem manažoval 25 Mataji z Krishna vědomí. Musím říct, že jsem naše služba byla tak mocná, že opravdu já osobně nemám špatné vzpomínky. 20 Mataji každá rozdala 400 knížek denně. To je 20 x 400. To je 8 tisíc, nic takového, že? My jsme vždycky dohromady rozdali kolem 10 tisíc. Týdně. Ty Mataji byly tak v extáze, že nebyly nepředstavit. Prostě. Vědecké společnosti ženy mají být jako spíš držený a snostné. A kde tam teda jako moc drženou vědě?
A okamžitě přišel další malíčky. Co je jsem se domů. Jej, ty tady mají alegraci, to chci taky. Tenkrát náš divý se říkal, matat, že nekážem, ty přijel. A musí být jenom dobrý prasáda, má hodně alegrace. A hezký sáry? Esenciální, tak už mluvil, samozřejmě dneska se každou urazou. Já jsem spíš taková intelektuálka. Zvlášť, jako ten muž přiblíží, že jo? Já teďka nechci do toho zabrousit, ale ta psychologie je tak jednoduchá. Jenomže někdy se lidi komplikujou ten život, že prostě jsou tak vzdělaný, že už prostě nevědí, co chtějí. A nejenom to, nevědí, co potřebují. Oni jsou tak vzdělaní, že už nevědí ani, co by vlastně mělo být. Proto je tolik trpících jako intelektuálů. Krišna vědomí, my oslovujeme, jak to je, proč to je, oslovujeme naše potřeby a řešíme to po cestě. Je to ten nejpragmatičtější hnutí, který můžeme najít na této planetě. Kdo si to chce zkomplikovat, i tomu Krišna dá možnost. Ano, ty chceš být výjimečně komplikovaný. Dobře, ale šťastný nebudeš. Prabhupada to sám řekl, říkal, je to jednoduché pro jednoduché a komplikované pro komplikované. A genialita je věci zjednodušit, ne zkomplikovat. Mám bylo vždycky vysvětleno, že to je intelektuál, ten už ani sám sobě nerozumí. A to je právě ta krása šíla Prabhupády, že něco tak komplikovaného a komplexního, jako vědecké spisy, zjednodušil a podal nám to v podobě, kterou můžeme praktikovat. Každý z nás je. Podle naší povahy, podle naší priority, která nám byla dána a v každé životní situaci. To je tak genialita Šila Prabhupáda, že nám to tak přeložil. Jsem asi šel přednášku jako ráno procházku a Prabhupáda vysvětlil. To je něco jednoduše věci. Jenom ráno je z toho úplně šokovaný, říkal. Prabhupáda, já tomu nemůžu věřit, já rozumím každé slovo, které říkáš. A Prabhupáda byl velice potěšen, protože o tomu šlo. Ne, velká přednáška, obecně se s tím nikdy nic nerozumí. Potřeba můžu slovit tak transcendentálně, já jsem rozuměl ani slovo. Já jsem jako velice striktní kázání. Kazatel je v extázi omámen svou intelektualitou a obecenstvo spí. Na to jsem určitě nevím, jak přišel. Že když vy anebo obecenstvo nemá nějakou jednoduše řečenou lekraci duchovní, tak já taky ne. Tak to funguje. My můžeme jenom reflektovat svoje Krišna vědomí. Zvláště já můžu do sebe říct definitivně. Kdyby byl Paramahamsa, tak jo. Tak by se prostě uspokojil, že jenom já Krišna vědomí. A jsem dovolený, že jo. Já můžu být velice sám, taky jsem měl periody, kdy jsem byl velice sám, ale nakonec vždycky potřebuje ke Krišna vědomí člověk ty druhý. Společnost byla velice podstatná. A Prabhupada neřekl ani kde a neřekl jak. To už na začátku se poslýchá v jeho přednáškách a v jeho dopisech to nejdeme také. Prabhupada říká, ne. Tyto chrámy, které otvíráme, jsou jako na trénování. A není možné, aby tam každý žil, to tam i nevejdou. A pak, když oni začali být kriastovými trojdy, začali být okamžitě problémy, okamžitě. Ještě ani neměli děti, už byly problémy. Proto Prabhupada nakonec řekl, kriastovi neměli žít v chrámu. Kdyby žili v chrámu, tak úplně odděleně. Vlastně jako se moc nestalo, že jo? No a ten kriasta to potom vydrží. Já jsem ještě takovou generaci organizoval, že neměl to dobré následky.
Člověk se může jít dál a máš velká zmizí Brahmacharya, Kamacharya. A se dostal Kamacharya. Vidíme se jenom na Janmasmi. Taková přirozená otázka vzniká jako... Proč? Takhle to nefunguje. Ale většinou klasika je, že prostě odemí se černěji dávají a Prabhupáda 1970 řekl. Toto je moje kazatelská formule pro kázání na základě. Můj duchovní mistr kázal skrz Brahmacharya a Grihasthy, já kážu skrz Grihasthy. To neznamená, že Brahmacharya, takže že Brahmacharya a Sanyasi nepodporoval, samozřejmě. Ale Prabhupáda věděl, že to bude jako to menší část. Já bohužel západní obraní, tak ten koncept toho manželství, jak si je v řeckém slova smyslu neakceptovali. Proba byl velice znechucený. Říkali, já jsem to aranžoval, já jsem vám pomohl, já jsem to zařídil. A ty kazatelské výsledky, všechny první velké chrámy, které byly dneska založeny, byly založeny v Grihasthapádu. Já můžu sám jako potvrdit, já jsem 14 let opravdu intenzivně kázal s manželkou. Jako kázat muž, že no takhle? Protože se okamžitě rozdělujeme. Takže oni, jako kdo může říct? No tak on je Brahmacharya, co on ví? Taková klasický přístup, že jo? Manželka, manžel, je? Když se ty dámy jako ptají moc diskrétně, to nediskrétně, no to máš kalkový. Velice, velice ideální situace v tomto slova smyslu. A jak to říkáme situace? No a jenom chážu. Doufám, že to je sarandepe, ne, aby jsme, to se nesmí nikdo. Jo, tak. Jo? Jo? Hare Krishna. OK, děkujeme, já ještě. OK, takže myslím, že to zase už to protahujeme. Jsou u tomu ještě nějaké komentáře, otázky? Jinak, chcete ještě čemu? Já se říkám, se úplně pořídím. Komentáře nebo otázky? Ich fahre auf Deutsch gleich. Kannst du dann was jetzt? Ganz klar. Also bei der Autofahrt hierher haben wir auch viel diskutiert. Bei der Autofahrt hierher haben wir auch viel diskutiert. Ein guter Platz zum Diskutieren. Niemand geht weg. Ja, ja, wir müssen zuhören. Und wir haben auch ein bisschen über das gehasste Thema gesprochen. Takže cestou naspäť sem teda v autě jsme o tomto téma jsme tiež veľa diskutovali a o gehasstatém téme jsme rozoberali. Und meine Frage ist jetzt, wenn Prediger, egal jetzt welche, Sanyasi oder Grihastha oder wer auch immer, Brahmacharis, wäre es denn nicht viel wichtiger mal zu predigen, dass man den Devotis eigentlich erklärt, wie wichtig Grihastha-Ashram ist, was das ist, was die Rolle des Mannes ist, die Rolle der Frau? Natürlich. Und wäre das nicht eigentlich wichtiger, als wir jetzt irgendwelche Verse aus Bhagavatam oder Bhagavad Gita zu erklären? Weil, also ich sehe das, beobachte das, mir ist gerade ein Thema, auch in meinem Leben, wo die Männer und Frauen gleich sind. Ja. Und wäre es nicht wichtig, da wirklich jetzt dagegen, also da verstärkt, wie ist das in, wie sind die Sanyasis drauf bei uns? Das sind die Prediger, wollen wir eine Kultur aufbauen oder wollen wir eine transzendentale Bewegung sein, die aber den Boden unter den Füßen verloren hat? Und die nächste Frage ist, wie viele Kinder sollten eigentlich Grihasthas bekommen? Já to můžu schrnout. První otázka byla, co je vlastně důležitější? Máme jako se koncentrovat na ten kulturální aspekt Krishna vědomí, když jde o grihasty, o rodiny. To znamená, když se zaměstnat s tematikou třeba, jak by se měl muž chovat, jak by se měla žena chovat, jak by to vůbec mělo fungovat, protože je zjevné, že v vědecké kultuře to funguje trošku jinak, než v naší takzvané kultuře. Tam byl taky zmínka o tom, že jako naše kultura propaguje čím dál tím víc, že každý je úplně rovnocenný a každý je úplně to. Já třeba můžu ze švédského hlediska komentovat, ve Švédsku jsou ženy definitivně lepší než
alle Ebenen. Ich kann aus der schwedischen Sicht, wo ich herkomme, sagen, die Frauen sind besser. Die sind mehr clever, die sind mehr stark, weil die schwedische Fußballmannschaft ist viel besser, die weibliche, als die männliche. Das liest man jeden Tag in der Zeitung. Die Propaganda gleich schon so ein bisschen, naja, Hitler kommt zur Macht. Schon auf der Ebene. Ich mache jetzt keine Witze, das ist total rassistisch. Peinlich, eigentlich peinlich. Ne? Man wird an der Straße von Frauen angerempelt. Wirklich? Ja. Frauen missachten Lichter beim Verkehr. Sie laufen aber in die Straße rein, wenn sie sehen, der Mann sitzt hinter dem Steuer. Also das kann man gar nicht beschreiben. Das ist schon eine Ebene, wo man einfach denkt, gibt es überhaupt noch Männer in Schweden? Nee. Ja, es gibt die Moslems jetzt, ne? Ja, das ist so die Antwort. Ich glaube, die Natur antwortet dann so, ne? So schwer sich alle sein, weil er so. Takže, aby jsme tady shrnuli, takže co je důležitější, je ten kulturní aspekt, anebo ten transcendentální aspekt, kde mluvíme o Krišnovi, o duchovním světě, o návratu srdce, co je jako zpátky Krišnovi. To byla první otázka, to druhá byla jako jednoduchá, kolik máme mít dětí u Krišnovi. Ale odpověď existuje od Šla Prabhupada, dá obě otázky. Šla Prabhupada odpověď na tuto otázku, kolik dětí. Začneme tou vůhou. A je jednoduché. Třeba Prabhupada řekl, dvě stačí. Já osobně mám jenom jedno a jakž tak jsem to přežil. Dvě, to už mám velké jako respekt. U třech vždycky jim říkám, no tak to už musíte, dědeček byl Darwin. Protože tam už vládne jenom prostě silnější přežil. To už se nekočíruje, to už se kočíruje samozřejmě. Protože ve vědecké kultuře na výchovu dětí, bengalské přísloví, aby jedno dítě mohlo být vychováno, na to je potřeba celá vesnice. To je bengalské přísloví. Problém je, že my to vesnice nemáme. Já dokonce dneska bych řekl dneska už jenom, že ještě máme tu manželku, tak to už je výkon. Aby jsme zůstali v realitě, abychom vzali, že klub osamělých mužů s dětma. To je kalí. Pak ještě existuje klub osamělých žen s dětma. To jsou potom ty, kteří sedí v nedělní hostině a intenzivně naslouchají na mančas. Tady jsou na odstřelu, to je jenom detail. Takže, takže to je to. Takže to je realita. Das ist Realität. Takže už dvě velká výzva. A to ještě nechci citovat, že má Bhagavatam, kde stojí. Pak, když se někdo nemůže zaručit návrat těch, kteří jsou na něm závislí, jako žáci, jako manželka třeba, a nebo jako dítě, nemůže zaručit jejich návrat zpátky k Bohu, tak je neměl mít. Tak to už je standard, který jako se o tom můžeme povídat. Že toto vše vyžaduje spolupráci všech začleněných jako osob. A už jsme u té kultury. Děti by měly vědět, aby jako se chovat k rodičům. Muži by měli vychovat, jak se chovat k manželkám. Manželky, jak se chovat k mužům. To všechno vyžaduje trénink. I když tam jsou od přírody dané mechanismy, které tento trénink začínají. A vždycky, když jdu do detailu, každý ví, o čem mluví.
V védské kultuře učí manželka dceru. Vlastním příkladem. Takhle se ovládá muž. Že ovládá tatínka. A když ženy chtějí, jsou na to perfektně vybavené. Já nemluvím o sexu. Ty jo, ne, v té hrubohmotné podobě. Prabhupád říkal, nejmocnější zbraň ženy jsou slzy. Tam, tam opravdu krutý muž. Jako. Většina mužů chce být ženatý. A většina už mužů, teďka cituji jednu dámu, ta není vědecká. Ale asi tak velice zjednoduše charakterizovala, jak jednoduché to může být. Je to jistá Mary Monroe, ale já ji nezvím. Řekla, mužky? Ten je jako koberec. Že dobře vyroluješ, aby se nehýbal. Dobře vyrolovaný koberec. Můžeš po něm chodit celý život. To by to není media. Ale jako, ale to je, to kam změnit. Jenomže ona je ten první příklad, kdy se to nepovedlo, že? Čiže není o prostituce. Takže když každý má svoji roli a každý ví, budou ještě pořád problémy, problémy budou. Krize budou. Toto je materiální svět. Ale Prabhupád měl v nás absolutní důvěru, jak jednou řekl. Když budou odaný, bude to OK. Takže ten problém je na duchovní úrovni. Když budou odaný, budou OK, to řekl. Ten problém je na duchovní úrovni. Pro materiální úroveň někdy není materiálního řešení. Prostě nejde to. Ale duchovně se ještě pořád dá řešit. To znamená, když máme doma šílenou manželku, Hare Krishna. On se to možná i změní. Až máme šíleného manžela, Hare Krishna. Tolerance. To samozřejmě taky není nekonečné, když jeden z těch partnerů třeba už úplně vybočí z Krishna vědomí. A to permanentně, na základě své volby, tak asi moc nevyřeší. Jak říkal Prabhupád, když budou odaný, bude to OK? Takže odaný to nevnímají, myslím si, že to je materiální problém. Je? Protože šáhají někdy po materiálních alternativách. Ale jediné řešení někdy je to duchovní. Proto se dávají ve vědecké společnosti sliby před Krišnou. Tohle dělat nebude. Ne, že slíbíme manželovi a manželce, my slíbíme Krišnou. A já jsem viděl takovéto případy jako cnostných manželek třeba. Je, který operují na vysoké úrovni tolerance. A ta síla, kterou jste mě neuvěřitelná. Jako cnost, jenom svojí cností už toho může ztrapnout. Který můžete být ztrapněný. No tak on se reformuje. Opačně to může zrovna tak fungovat. Opačně to taky může fungovat. Že muž je tak cnostný, že když ta manželka má svoje nikdy maníry a všechno. Já znám řadu rany, který už se dávno měl rozvést. Materiální věci. Ale někdo slyším o tom muže, říká. A kdo mě říká, že ta příští bude lepší? Asi ne. A my můžeme skoro 100% říct, asi ne. Takže jednoduchá racionální úvaha.
Ne, nebo jak jeden pokročilý, dá se říct světský intelektuál řek? Manželství? Co já můžu říct? Tři měsíce vášnivé zamilování. Tři roky konflikt. A 30 let tolerance. Mně to líbí takový respekt, kde si říkám, kdyby tohle odraní aspoň poslouchali, když už teda neposlouchám, co říkal pravopak. Ale je to realita. Ale jak pravopak, zrovna jsem řešil jako předčiným přednáškou pravopak, se stává cynikem. To málo kdy, ale stává se cynikem. To bylo právě 1900, koncem 1972, kde už viděl, čeho jsou jeho žáci schopni. Prabhupád nebyl takový plačtivý hlas. On byl. Bez tebe je můj život bezcenný. Každý moment záleží jenom na tobě. Kdyby jsi mě kdykoliv opustil, okamžitě umírám. Prabhupád měl pauzu. Říká, tři měsíce poté rozvod. Málo kdy by Prabhupád byl tak cynický. Prabhupád byl velice zklamaný. Ale jsou příklady o daných a já můžu dokonce pár jmenovat, kdy opravdu se i prokázalo, že když tam když jako ty partneři to vydrží, budou duchovně odměněni. Jenomže ten problém, že oni si mysleli, to je Maja, tak jak tak, tak o co to je Maja. To nevidí jako duchovní vizu, oni to vidí jako materiální vizu. Čiže když jsme to viděli jako duchovní vizu, tak bychom asi tak rychle z toho nevybočili. A to je ovšem. Celý náš život se centruje v lidské kultuře kolem slibů a regulací. Proto přijímáme duchovního mistra. Kde už jsme, bychom měli být natolik vážní, že jako už jsme schopni následovat, co nám říká. A stane mu se ještě nehody, ta opadová příklad nehoda, tak udají pokresne ze slavosti. Tuto kuře, kouři. Pak přišel do Krišny, jak mít přestat. No a jak tak cestuje a káže a nachází se v různých společnostích? Přijde společnosti kuřák. Káže o Krišnovi, jeden kuřák tak jako řekl. Nabídne cigaretu, jak se tak dělá na ty kuřáky, že? A on tak jak tak káže, tak on tu cigaretu, tak si zapálí, že? Najednou zjistí, co to dělám. Ze zvyku, že to dělal tak dlouho. Jenom zjistím, mám cigaretu v ruce. Já kouřím. Fuj, tajlo! Kam mě to zavrali? Fuj, tajlo. Znáš? He? Fuj, tajlo. Čekyš. Fuj, tajlo. Skip. Verstehen. Das verstehen. Nun nebenbei, das war hier zu den so, die wissen ganz genau Deutsch. Deutsch ist hier nicht so ganz unbekannt. Das nächste Dorf. Meine Mutter kommt aus einem Dorf 40 Kilometer weg. Mein Großvater war ein Deutscher. Du bist auch Sudete? Ja, ein Vorfahren, ja. Mein Großvater war ein Deutscher. Und meine Mutter war ein Tschechen. Und ihre Mutter war Tschechin und ihre. So, das war alles gemischt. Hier gab es tschechische Dörfer, deutsche Dörfer, tschechische Dörfer, Dörfer. So, zuerst kamen die Deutschen, ne? No, aus Deutschland. Und dann kamen die Tschechen, raus, alle Mann raus. So, das war die Geschichte von den
Von dem Teil hin. Und da gab es mehrere Teile in den ganzen Chirai. Zu dem. Das ist ein sehr, sehr Chciałem w Iskrach, a staraliście pożerać genetycki spiszcze. Jeden versichert, dass die Leute keine, brauchen keine Angst zu haben. Ich bin nicht so deutsch wie die Kunde. Dass sie keine Angst kriegen. Deutsche sind auch nicht. Hä? Können auch nicht sein, die Deutsch. Ja, unter regulierten Umständen. In der Ordnung fühlt sich. In der Ordnung. Überall gibt es Vielfalt. Ich möchte jetzt nicht erklären, wozu die Tschechen fähig sind. Also das ist wirklich unglaublich. Takže už jsme se pomluvili trochu Čechy v Německu, v Němčině, ale tam v Němčině. To je ta krása tohoto materiálního světa, že vlastně nic, nikomu není možno vyhovět. Všude je něco. Tento svět je perfektně neperfektní. Zvlášť toto místo je opravdu historicky zajímavé. Takže v Krišnavědomí bychom vždycky měli hrát tu duchovní alternativu, ale ta nevylučuje naše, to se nazývá Varnašnáma Dharma společnost. To je syntéza materiálních nutností a duchovního sebevědomí. Oni to vždycky, protože nejsme ještě trénováni, tak to přehání. Buď teda se zahloubají, tak studují psychologii a prostě, a co řekl ten pan Freud? Že to musíme takhle vyřešit. A nebo řeknou, všecko Maja, já jdu do Majapur, a tam skočím pánu Čekanovi do obliče. To je špriný kolače, to je hezky. A ono to nefunguje v oboje. Ono funkce věc. V Německu na to už mají celou skupinu takovýchto putujících Vajšnovů. Který místní kazatelé už trošku humoristicky označují jako z hospody na Govardán a zpátky. U nás na Slovensku je zase ten trend, že koupit si apartmán v duchovnom světě. Že to je největší hit, na to se teda šetří vždycky v Majapure tam nějaké... To bylo dobře pochopeno. To bylo skupinou oraných, který na tom vydělávají sakra peníze. Cena apartmentu v Majapuru už stojí jako 20 Čechů, to zbyt na Václavském náměstí Praze. A tomu ještě před 30 lety tak nebylo. Takže na tom někdo se sakra vydělává peníze. A na to může dát každému den a místo, kde Šila Prabhupada dala přednášku. Jaký přestupek je to vydělávat peníze ve jménu svatého místa? To je Prabhupada, už to všechno předvídá. Protože Vajši neuvídáme. To je mi jedno, kde udělali peníze, jestli v Majapuru, nebo na Václavském náměstí. Takže momentálně je to v Majapuru, no tak jo. Jenomže tam je to přestupek, na Václavském náměstí je to standardní. Nebezpečná hra. Prabhupada koncipoval tyto svatá místa trochu jinak. Když tady chcete do detailu, Prabhupada neměl v plánu vůbec. Nebyla to jeho mysl stavět chrámy v Indii. Prabhupada to sám řekl, můj duchovní mistr mě řekl, abych kázal anglicky mluvícím lidem. To znamená na západě. A to hlavně skrz rozdávání knížek a kázání tímto způsobem.
pak jsem ale zjistil, že ty lidi prostě by měli, ty svatá místa by měly být zpřístupněny. A já nechci, aby žili v chrámech mých bratrů, což se stalo na začátku, muselo stát, tam ještě nic nebylo. Tam vznikl kamky problémy, který mi chceli kají do větrání. A já nechci, aby jsme měli místo. My, ISKCON, moje ISKCON, aby oddaní měli místo, kde můžou být, kde budeme zase ISKCON v Indii. Takže Prabhupada stavěl vlastně první linii pro interní potřeby. Protože sám řekl, Indii chrámu pro Krišnu už je dost. To je všude. Tak proč musíme stavět víc? Ale pro mý oddaný, pro mý následovníky, já chci mít, aby jsme tady měli iskonské chrámy. Proto dal pravidlo v těch iskonských chrámech. Nikam se nechodí, jenom jako ISKCON. Já říkám, a když ti připadá, že přednášky v našich chrámech jsou jaksi trošku primitivní, ve srovnání přednáška v jiných chrámech, tak ty dej přednášku, ale nikam ne. Každý, kdo se těmto experimentům vystavil. Teďka neříkám, že ISKCON má monopol na Rizjuden. Neříkám. To by byl přestupek. Ale já jenom opakuji pravidlo, které Prabhupád dal. Pro nás neuznáme odhody, který nechápou ještě, že i v duchovním životě jsou velice citlivé zbarvení, které můžou vést k velice drastickým následkům. Proto Prabhupáda byl zvlášť plnomocný, aby kázal Krišnanandu v západním světě, pro nás, západní lidi. Proto jsou oni začali ptát potom, když šli do Indie a pochopili, že to je mnohem víc o Krišnovi. Tak se začali ptát, jestli jako, to říká, to není pro vás. Dokonce jednou řekl, aby jsme nečetli Baptisti Dandemahanažovy knížky. Říkal, ty jsou pro mě, ty nejsou pro vás. Pro vás jsou moje knížky. Ale také naznačil, že oni mohou být individuálně spolehlivosti, se zabývat s literaturou, kterou třeba on přímo nepřeložil. Ale to bylo velice výjimečné. Dneska oni chodí všude, nakupují všecko, si to přečtu, začnu to nějak imitovat. Prabhupáda říká, je velký rozdíl mezi následovat a imitovat. Prabhupáda nechtěl, aby jsme byli imitací. Prabhupáda, aby jsme byli pravými následovníky. A pravý následovník si uvědomuje svoji pozici. Káže ze svého hlediska. Proto někteří lidé říkají, co já mluvím? Já jsem kuchař ve světě. Můžeme velice výborně kázat. A velice přesvědčení. Ale lidi budou věřit. Ty si myslíš, takhle šťastný kuchař jsem ještě neviděl. To není jenom, že to takhle vaříte, že jo? Můjka bych mohl sklouznout jako popisovat, co jsme 15 let viděli v restauraci ve Štokholmu, ten prasárac lidem může udělat. Zvlášť ve Švédsku, kde opravdu Prabhupád řekl, tady bude dělat udané, velice těžké. Protože jsou opravdu tady. A to Prabhupád vždycky skoro nikdy jim neřekl. Ale prasádem, co jsme tam v restauraci viděli, znamená, že je to uvařeno prostě s tím československým nadšením. Pak jsme ještě měli kuchaře, který vůbec neměl vařit na začátku. A on byl tak nadšený, že se velice rychle vařit na oči. Ale ty první fáze byly katastrofa. Já jsem říkal, jak tohle lidi můžou jíst? On si myslel, že vařit znamená tam hodit půlka čilis. Já jsem mu říkal, tvoje vaření vyžaduje, aby u každého stolu stál hasicí freestyle. Ty lidi chodili okolo. Švédsky se to nazývá Hardu Vapen. Máte vodu? Já jsem jenom chodil s konmí s vodou a k tomu nalejval. Já jsem říkal, chcete na něj jíst?
A on říká, to musí chutnat. To jsem tobě, ale ne jim. Ale naštěstí, že lidé nemají páru. Řekli si myslím, že toto je indická kuchyně. My jsme jim prodávali papadam za asi přepočtu, asi za 30 korun jeden. Který stál asi 50 halířů. Myslím si, že je indická kuchyně. V životě nevěděl jako ale pak se postoj byl tak nadšený, že postupně se velice jako zlepšil. Stal se z něho velice rychle výborný kuchař. Ale jeho cíl byl vidět, jestli jsou prostě... My jsme měli situace, Švédové, to je těžko popsat na slovenské poměry, to se nedá. Tady by si každým se si dělám jako legraci, ale on to je opravdu, tak to je. To není úsměv, to není emoce. To není nic, jenom dvě modrý oči a kůl. Už jenom řeč, tady mám jako lingvistický náhled do švédštiny. Dobrý den, se dá říct různě, že jo. Pozdrav pánbu, nebo já dneska. Ve švédštině? Hej. Bylo dobrý den? Hej. Ale taky dobrý noc a všecko. Ale zkud. Hej. Ne. Ne. Děkuji. Tak. Děkuji. To je jenom jako se stalo se švédského slovního pokladu. Ale to už byla většina konverzace na dva roky. Těžko kázat. Švédskou prýdy. Ale prasáme. Jsem viděl, jak lidi ztrácejí kontrolu u stolu. Pro Švéda se nekontrolovaně zasmát, to je jako kdybych mě podříznul krk, to je riskantní. Do života nezapomene, jak se to mohlo stát. Já jsem viděl, jak lidi jedí prostě, a my jsme to hodně jedí, a jsme stáli za vajem, a měli se, jak ten Švéd tady prostě zase. Pak se s něho snažil zastavit, jako oni vidí, jak se smějou, to je hrůza. Jak to je vytáhnou mluvy na schvál za mnou. Se vypávali, tak ne, Sumanda se jmenoval, Sumanda to bylo takové prasvátky. Lidi ztráceli kontrol, stále nekontrolovatelně šťastný. A přišli znovu. Věda, když jsme měli tři dny zavřený. To bylo jako, když jsme na heroinu. Vy tam stáli už potom a klepali se prostě už frontu přede dveřma. To bylo tak po pět hodin. Presada mi návyková záležitost. Bych mohl vyprávět nekonečné povídky z restaurace. Prostě to je... Jedno nám tam vtrhnul křesťanský kazatel. Takový hubený mužík v černém oblečení z Biblí. Který si myslel, že tam stojí jako Govindas. A že všichni jde ve mně sedět. To jsme se běhali Krishna, že jo? Když to byli normální hosti. A ve Švédsku jakékoliv agresivní dokázání absolutně není tolerované, vždycky jsme stejní, všechno je jedno, takže to můžeme nějakou nabídnout, že jo, a pak přenechat, to bylo potom, to je důležité. No a on tam přišel takovým, myslím, kazatelským, stoupil, já jsem byl v kanceláři, a paní přibližil, tam šílený křesťan dole, tak já jsem šel jako, já jsem měl takový standardní vybavení, to byl takový gumový pendrek. No dlouhý povídky. To jsem měl dovolený z místní policie, já jsem nebyl násilný, nekontrolovatelný. Tak já nemůžu, dějiny Govindas, to bylo 15 let, jsem to chtěl. Jako, a tak jsem si připravil svůj pendrek, že jo, a šel jsem tam jako dolů. No jo, ale on už obešel veškerý stoly a Švédové jsou neuvěřitelné. Oni můžou jíst a on tím takhle káže, oni ani neregistrují, prostě jakoby neexistují. Tak on zase, že jako takhle to nefunguje, tak šel k dalšímu stolečku. No a pak tam seděl takový bodrej, štokholmský pracovník, montérky, ale luxus je to všechno. Jako pracující třída ve Švédsku, ty jsou jako vždycky čistý, luxusně oblečený, nejlepší. Prostě vybavení, dva telefony, jakože by nic nedělal.
Tak on tam seděl, ale ten člověk musel mít jako takový dobrý 120 kilo. Jako to bylo jako hora, malý stoleček. No, protože jsme měli to pravidlo, že každý může sníst, kolik může. Za tu samou cenu. Takže ty lidi drželi půst, než nám přišli. Ale jako opravdu nám to smysl. Ale on to nefunguje. My jsme nikdy nedělali minus na tom. Zní to velice lákavě. Prabhupáda dal toto pravidlo. Prabhupáda dal pravidlo pro restaurace. Řekl, každý může sníst, co chce, ale žádné tašky, žádné bandasky a žádná pakora v kapse. Jako sebou, to zaplatím. To je take away, co se hraní. Ale na místě, co sníte? Což třeba nemusí obsahovat sladkosti, jinak nám by si měl veškeré sladkosti, ale jako úplně. Jsme to měli rozdělení sladkosti, jste jako extra, nestandardní sladkosti, které samozřejmě cukrám, to se platí. Ale co si člověk jako zaplatí za ten talíř, může přijít. A někde víc přišli třikrát. Tenhle přišel pětkrát. Ale ani nedržel tůst. Já jsem ho viděl regulárně. Jsem si říkal, no a náš pan křesťan na něm. Ježíš. A než jsem jako tam vůbec mohl přijít, ten chlap tak v polorozjezeném talíři prostě vyskočil. Jsem říkal, on nám tady rozmáhlí restaurace. On chytil toho mužíka takhle za krok. Na celý jednou rukou. Tak ho nes mezi tím stoly, jak on zval Ježíš. Takovým velkým obloukem ho vyhodil ven na ulici. Před náma bylo malý autobus svý návrhy. Co se říká, on hodí ven autobus. A on ten letěl takhle obloukem z těch dveří. Ještě porád křičel Ježíš. A jako rád. Pak se ten muž jako vrátil k tomu stolku. Si připravil ten talíř, jo? Aby to ještě jako dojel. Já jako vidím, jak vedle něho stojím, jako jak si oceňuji, že jo? To mě podělá a říkal, dobrý jídlo. Ale jako jedna z těch podmínek, to byly nekoneční věci, které se tam odehrávaly v té restauraci. To opadal třeba jeden princip, prostě se nekal. My neotravujeme lidi u stolu. Noví lidi, když se ptají, to je něco jiné. Pak třeba dal třeba, když mě u toho tématu, jak je říkal. Ideální by bylo, kdyby každý talíř byl tak zafinancován, že se k tomu dá malá knížka. Když chce, jde v noci. A prostě tam měla být jako pohostina a novitrána. K tomu třeba malý bačák. A třeba knížky na polici, když někdo má zájem, aha, jak už nevím, tak si jdeme a může si tam jako knihovna taková. Třeba u stolku se taky může přečíst knížku, že jo? Ale všechno takové pohostiní je to restaurace. A pak, když je chce, může být pozván na program. Tam zase má taková to atmosféra. Jednoduchý pravidlo. Jinak Prabhupád na téma restaurace moc tak. Prabhupád v konce bylo, že každá restaurace napojena na farmu. A co nespotřebujeme na farmě, to uvoříme v restauraci. Ale to už je zase mnohem větší koncept, ale jako daleko sáhlejší. To je jenom pokrm. Jsi nás hladných urobil teraz, keď o tom prasadám. Jsi nás urobil hladných, keď o tom prasadám, tak to rozprávaš. To byla poznámka, že já se já zkracuju kirtány, prodlužuju přednášku a potom je každý hladový. To se už celé omlouvá. Ještě něco nebo chcete ještě čendovat, nebo já to neanalyzuju. Poznámku teďka jsem otevřela přímo právě v farmě Krišnůru i restaurace Govinda, protože to trošku funguje. To má jsem byl Benešovi. A výborný prasván, úplně. Co jsem viděl, mají takový luxusní skútr s takovým rozvážením. Víte, že jo? Už jste teď kterou ten skútr jsem dokonce našel ve vlažení. Všecko na tento směr. Ve Švédsku jsme došli tak daleko, tam na nikdo neznal Hare Krishna hnutí, ale Govinda.
A vy jste od Govindas? Jo. Hare Krishna, nevím, kde jsou, ale Govindas, jo? To jsme my. Ale to je dobrý, to je dobrý. K nám jestli nakonec ze švédského parlamentu nám parkovali každý poledne limuzíny, takeaway pro politiky, prostě já si posílali řidiče, jako mají do Govindas. Taky bylo zajímavé, jak se to poměňovalo. Já jsem přišel do Govindas, to byla opravdu, tam se kremali bezdomovci. To byla atmosféra. Prostě Hrnec, Hořák, Hrnec, Kytry, stali tam frontu prostě. A taky to jde, to jsem taky řešil, co to nezastavili. My jsme objevili, že domov pro, jako ubytovna pro bezdomovce je za rohem. Tak jsme měli domluvu, že prostě v kuchyni tam jsme měli domluvu, každý večer, co zbyde, jsme odvezli do ubytovny pro bezdomovce, ale oni se to potom rozdali tam. To bylo velice populární. Ne. Ale pak jsme, jak jsme vynovovali a zvedali standardy, najednou se objevili jiní. Další generace byla ezoterici, které mi jdou na hlavě, že jo, kosmické světlo. A to, a různý kartářky, jakkoliv jde tam napsat, že lidi budou na těchto jako velice zajímavé jídlo, zvědá to ty čakry, že jo. To byla ta další generace. No a pak už se objevily takový ty normální švédský rodinky, to tam se nějak pomatlo ty miminka, ty vysoký židle, že až takhle přistoček k tomu stolu. A stalo se to dost nehovo. A pak se nám tam objevily celebrity. Známí zpěváci a takový, který hrozně bavilo, že se mě nikdo nezajímá. Tady je takový odjad, zaprvé každý byl z Jugoslávie, takže nikoho neznali ve Švédsku ty celebrity. A když jako si pomeň, to je, tam byl jeden z má Dilliva, velice známý zpěvák, jako ve Skandinávii. To byl takový Jonne Rathodaný. A jako takový věčný hippiák. No jemu se hrozně líbilo, že k nám dobré to byl vegetarián, za druhý, jak se mu líbilo, že prostě nikdo neznal, nikomu to nezajímalo ani. Někdy přišel jeden pokoj, kdo řekl, hej, to jsi ty. To jsi ty Dilliva, že jo. On teda to trošku odpráně říkal, jo, jsem už čekal, jako, že musí se podat nějaký autogram. Jako, no to jsi moje. Ten se odešel, jo. Takže jako, to je ty klasika odaný, že jo. To jsi ty, jsi moje. Hezký kázání. Ale jemu se to líbilo. Že prostě, víme, známej, neznámej, tady máš prosáne. A to jako, a zajímal se, že se ptal otázky a dost jako se združil za dany. A ten výjimečně hodně ty restaurace, kde se jako tam se tužu najet. No a pak se začaly zjevovat ty limuzíny prostě a všechno a udělaný potkali švédského krále u benzínky jako. A ochranka platila benzín. On byl minutu bez ochranky, okamžitě od něho byla už jedna mataži, který tam taky tankovali s autem, to je Sankitán. A když ochranka vlítla z té benzínku, štáhli skoro pistole, teď je viděli, tomu visí jedna matažička s otevřeným okýnkem v autě. Tak dnes pistolí hurá na ní a král ní musel zařvat, prostě říkal, nechte je na pokoji, to je Hare Krishna. A on si koupil Bhagavad Gita, ale zase na úrovni, že říkal, abyste žil Govinda, že jo? A říkal, ano, ano. A jo, tak to je dobrý. Jsem byl Govindán. To je velice dobrý mustek, když už to je jenom mluví o bridge preaching, o tom kázání, jako to je takový pojem, který se jenom zjevil. Tak prosadu mi ten nejlepší preaching. To je opravdu, oslovuje každému. I tam takovou velice intelektuální otázku. Dobře, a nejdřív se najeste. Prabhupada něco takhle to řešil. Všechno chtěl zamotat nějaké, on viděl, že jako tento člověk operuje nad úměr, nad své poměry intelektuální. Tak mu prostě dělal prasadu. A to je prasadu je dlouhodobá věc, když lidi když si zvyknou, přijdou, zvyknou se na oddaný. Někdy dokonce a oddaný si mysleli, no to nemůžeme tady takhle dohody a proto taky vznikl Govindas. Původně Prabhupáda chtěl, aby se veškerá restaurace jmenovala Hare Krishna restaurace.
Zabraní jsme se. Oni to budou spojovat se sektou. A to jídlo sektářské, a pak to nebudou chtít jíst. No, můžeme to nazvat Govindas? Takhle vznikly Govindy. Ale pak jako, že musíme být jako trošku předleku, že brát normálně. Co já můžu říct ještě takovou, tak teda dody jsem skoro zakázal. Že to je nebezpečná věc v kuchyni. To hoří velice rychle. Zvláště hořáků. To ne. Zvlášť, když oni nemají zkušenost s tím zacházet. To je prostě tohleto, tenhle ten kousek. Tak to bylo nebezpečné. To buď dlouhý gumový zástěry, na to mají kámy z předpisy. Kuchyně, dlouhá gumová záda a pevný boty. Takový sandály, ten nůž to propíchne. Pevná bota, že prostě padající nůž má šanci. Plus padající horké gý. Popálení celka restování. Nic nehoří na kůže lepší než horké gý. To je 1500 stupňů, 1400 stupňů temperatura. Z bývok se to převrne. A gý je do kůže. No je horší, jak jsou než něco vyvolejáře. Popálení celka restování. Tyhle ty věci, Sáry, to je takový omotaný, tak je to nebezpečný, ale je to uší. Ale taky nebezpečná věc, ale při servírování. Nám chodili lidi jenom, aby se zase zeptali, podívali, jestli tam máte, že máte nový sáry, nebo ne. Já jsem to importoval z Indie. Nejlepší z nejlepších. Zvláště kvůli dokonci, to někdo mohli ocenit, tak když si chtěl nějaké koupit, to musíme ještě obchod. Takže v obchodě se taky prodávali sáry, ale oni si z toho potom dělali polštáře, to je jiná povídka. Ty my jsme měli kombinaci chrám a restaurace a obchod. A protože chrámová místnost byla vlastně původně, byl sklad, to byla hala, která se přestavila na chrám, tam bylo okno. Ventilace taková velice hrubá. A protože nám bylo líto, že když lidi jdou z restaurace do obchodu, který byl napojený, takhle se procházelo obchodu zase ven, nevědí, co se děje v chrámu. No to jsme vyřízli takhle celou zeptat a vrazili se tam výkladní skříň. Takže jak procházeli, tak viděli, co tam dělají v chrámu. Oni tam zpívají, tam je tady jako to. A někdy dokonce to šli do chrámu. To bylo tak propojený celý místo, ten postupně budovali. Tady jde o to prostě zaujmout. Prasada je velice dobrý začátek. Jsem viděl, že tady na Moravě rozmáhá, jsou udaný griastové páry už, který jako už se tímto vlastně živí. A vedle rozdávání knížek, toto je nejčistší způsob výživy. Za prvé se vyživíme sami, že jo? Něco vaříme tady a tak. A za druhé, jestli tohle ještě tak to můžeme dnes prosekovat, ještě k tomu z toho můžeme žít. To je druh práce a výživy, která jako je velice prospěšná. A teďka mluvím jako já, který neumí ani vařit. Na spalovní čaj. A to jsem proč? Protože jsem vždycky měl ty nejlepší kuchaře a jako já jsem neměl potřebu se k tomu být dostaný. To je jenom otázka najít dobrýho kuchaře a pak prostě dělat půjdu k němu kuchaře v jednom kuse. Kdyby neutek. Jsem to pořád u těch lotosových nohů toho kuchaře říkal, co ještě potřebuješ? Říkal, já bych potřeboval 14 dní dovolenou, protože já už jsem neviděl, nedýchal kyslík, to jsem tady v těch kuchyni, jako bokra neměl, bokra byla ve mně dřevák. A sluníčko jsem už taky neviděl. Jsme skončili tak, že každý kuchař měl nabídce, že po určité době služby dostane dva týdny na Kanárských ostrovech. Tady jsme měli problém ty malý bungalov a to bylo pro ty vyčerpaný, co padaly. Tak ty skončil na Kanárských ostrovech. Ne, oni tam, to jsem vyhledal, tu lokalitu.
bylo v lokalitě, kde na kanalských ostrovech je největší koncentrace umírajících důchodců. Dneška to tam tak je, to se jmenuje San Augustin. Tam je toho bydlení mladší než 70. Žádná diskotéka, nic, ticho. Občas, jestliž je ta sanitka přijíždí, že se někdo odváží. Věčku trvalo, jsem to lokalitu našel, ale byl jsem šťastný, protože jinak všechno ostatní, to je peklo na zemi. Ale ta lokalita byla dobrá. 8 km pláže a ocen. Zase nás vysvá. Ani samozřejmě byl nejel sám, tak vždycky byly 2-3, no a ty tam potom četli čentovali a přijeli zpátky byli dál. Ale to musím říct, že to je jako ve Švédsku letní to kanánský ostrov je lacnější než je s vlakem z jižního Švédska do Stockholmu. To mají tak jasno, protože kanánský ostrov je polovička Švédu. To je pro mě jako kolonii. A teďka říkám něco úplně ujetýho, ale jako opravdu, jako já jsem neviděl, že ho měl řešení. Kdybych je poslal do Indie, oni se mě vrátí jako hoopies, nebo jako prostě to jsem ani nechtěl riskovat v té době. Kanalské ostrovy se mi zdály jistější. To dneška se nezpomíne. Říkám, jo, to je pár doma v zase na druhé straně nikdo nebyl placený. Každý byl dobrovolníkem, ale který skončil na kanadských ostrovech. Dokonce jsme uvažovali tam taky otevřít restauraci. Protože tam žádná nebyla vegetariánská v té další. Protože říkali, budeme mít jednu na kanadských ostrovech a jednu ve Štokholmu. Pak to budeme mít dvě skupiny, to budeme obměňovat se maka. Ale to mě varovalo, ale GB si mě varoval. Říkal, Kanárské ostrovy, jenom velice kontrolovaná dovolená, jinak, když je tam budou pracovat, oni se ti nevrátí. Kdo si chce vrátit z místa, kde je pořád 20 stupňů a každý večer je na pláži. Takže jako říkal, ne, opatrně. To jsme potom vzali vážně, takže ve stanici se mnou dělalo. Vždycky jsme procházeli tyhle různý fáze. Jako, já jsem měl 22 odaných jenom v restauracích. To všechno bylo dvakrát natáhnuté. Při tom provozu, při 500-600 lidí denně, jsem si nemohl dovolit, od ní ráno kuchař nepřišel. Prostě nejde. Takže to bylo jako u letadla, to všechny práce jsou dvakrát. Že se nemůžu dovolit, aby to spadlo. Takže já jsem vždycky druhýho kuchaře a druhýho naservíroval, všechno bylo dvakrát. Když jeden vybouch, ten druhý tam kam tě zaskočil. K tomu jsme potom skončili s 12 bytovým domem, který sloužil za mě jako na bydlení. To je zase další z povídka, abych mohl povídky vypracoval moc. A taky nikdo neplánoval, ale co odvíjel jednoho druhého. Takže nikdo z vás neví, co se ještě ve světavech může stát. A nebo kam ty světavy vůbec budou vstát. Třeba ve světavech může mít, světavy můžou mít catering, který se táhne až do poličky. Třeba, nebo najednou se v police uvíjí další větev. Kdo ví? Takže tohle je inspirativní problém, než vidíš, že něco funguje. Říkám, to jsem mohli dát přece taky, že jo? Chce vám hrát pro sebe zamůřené prasárny, musíte rozšedovat všude. Jak by Brno potřebovalo restauraci? Definitivně. Ale je to obtížné. To je všechno tam vládno mafiánský poměr těch lokalit. Tam by se tam hodil jenom 2-3 miliony korun, aby se vůbec dostal do nějaké lokality. Máme na Ukraze nás stál půl milionu korun, jenom se dostat dovnitř. Jenom to lokalitu dostat. A není to nic moc, je to na kraji Prahy, je to Vinohrady. Tam jsem vrazil půl milionu korun, než to vůbec, jako z ty ohrady mohli se tam nastěhovat. Jako vstupní.
že tyhle ty to už jako je náročné. Takže mít něco takového, stará svoboda. Ve Švédsku lidi tak závisí na terasách, že tam se dějí ve sněhu. Už to prodává v Čechách, myslím, že jo. Jsou takový slunečníky, hořáky. To na plyn, který zahřel jenom tam stoleček trochu. Že jako nezmrznu, že jo. A oni to tak závisí na těch terasách, že prostě sedí tam pod tím hořívadlem prostě a všude okolo sní. Takže to všechno se dá udělat. Pak se na to nabalají cateringové věci. To se potom může úplně... Potom se vaří jenom pro svatby a pro narozeniny a všechno. A pak jenom člověk zjistí, že jako potřebuje ještě dalšího kuchaře a jde dál. Všechno možné. Je to tvrdá práce a vyžaduje to stálost. Otevřít restauraci a oženit se nebo vdát se je to samé. Tam není žádný rozhod. To je jenom na léta. A čím díl organy u toho vydrží, automaticky se to zlepšuje. To je jenom se chytit. Co si dá říct v takové lokalitě? To je jako to neuvěřitelné. Už jenom o uličku dál, po stanici se to. Jak říkal jednou Šira Mára, když se ho ptali, jak otevřít restauraci. On říkal, jsou jenom tři pravidla pro otevření restaurace. Lokalita, lokalita, lokalita. OK, myslím, že opravdu každý už má tak hlad a naši hosti z Německa už jsou tak na tom, že radši ujedou. Já bych angst, to jsme nekvěd, já jsme to svátili. Tak opatrně. Ciao.